Dobrý den, na dnešní přednášce si budeme povídat o pokročilejších partiích matematiky pro 3D grafiku. Já mám takové slideshow, které je v angličtině a které bylo původně určeno pro jiný předmět a budu ho tady používat, budeme si v něm asi zřejmě přeskakovat nějaké partie, které už jsme měli a hlavně je mým dnešním cílem říct vám něco o tom, jak se reprezentují orientace, či natočení v prostoru a jak se matematicky reprezentují a pak třeba i implementují hladké interpolace a aproximace. To znamená, ta poslední disciplína se hodí pro nějaké animování. Do přednášky zahrnu i asi jednu nebo dvě praktické ukázky. Bude tam i praktická ukázka, která není přímo v těch slajdech. Naše slideshow na začátku obsahuje části, které už znáte o homogenních souřadnicích a geometrických transformacích, tak to si dovolím přeskočit. Pokud vás to zajímá, tak si to můžete znova zopakovat v tom slideshow. Takhle hezky rozepsanou matici 4x4, čili homogenní variantu pro trojrozměrný prostor, jsme asi přímo na českých slidech neměli, takže to tady pár slovy okomentuji. V levé podmatici 3x3, v levé horní podmatici 3x3 najdete tu část, která definuje škálování, orientaci, čili různé rotace a skosení. Vektor v poslední řádce je vektor posunutí, T1, T2, T3 a na pravé straně ten čtvrtý pravý sloupec je pro neperspektivní projekce nebo pro běžné transformace, které nejsou perspektivní projekcí, je tam jednotkový sloupec, to znamená 3 nuly a jednička v pravém dolním rohu. Takhle vypadá běžná transformační matice, která není projekční maticí. Pak tu mám jednu poznámku, která se týká normálových vektorů. To jsme si taky zatím ještě neříkali. Ve trojrozměrných scénách často potřebujeme, aby byla tělesa opatřena kolmými vektory, kterým se říká normálové vektory. Prostě potřebujeme, aby na povrch nějakého tělesa, na povrch nějaké plochy v daném bodě jsme znali kolmý vektor, normálový vektor. Běžně se značí tímhle písmenkem N. No a když tu celou situaci transformujeme obecnou transformační maticí, tak se může stát, že se ta vlastnost být kolmým vektorem na plochu, že se poruší. Je to úplně snadné, představte si, že třeba použijeme protažení, neuniformní škálování v nějakém směru. Tak neuniformní škálování se vyznačuje tím, že se tam porušuje ta kolmost. Naopak bych možná mohl teď říct, které transformace tu kolmost neporušují. Tak to jsou ty transformace, kterým se říká rigid body transform. To znamená transformace skládající se pouze z rotací a s translací. Ale úplně obecně při modelování v 3D grafice tohle nemůžeme zaručit, takže může se nám stát, že nějakou maticou transformací, kdybychom úplně stejně transformovali i ten normálový vektor, takže se ta kolmost poruší. A to prostě nechceme. My potřebujeme, aby po té transformaci, což tohle bylo nějaké protažení ve směru zřejmě osy X, tak aby kolmost byla zachována. Je několik takových způsobů, jak toho docílit. Jeden je, že se připraví speciální transformační matice pro normálové vektory, která se spočítá tady podle toho vzorečku. Tu původní matici zinvertujeme a ten výsledek transponujeme. Takže invertovaná a následně transponovaná matice, to je čistě specializovaná transformační matice, která se může použít pro transformaci normálových vektorů. Chci připomenout, je to jiná matice než ta původní M a my bychom si v tom systému, v té implementaci museli teď místo jedné matice udržovat ty matice dvě. Jedna by sloužila pro běžné vrcholy, pro běžné body a druhá by sloužila pro normálové vektory a to by byla tato matice. Takže kdybyste někdy třeba v literatuře nebo v nějaké webové stránce třeba našli tuto radu nebo viděli tenhle ten vzoreček, tak vězte, že to je teda způsob, jak z normální transformační matice pro body, TM, dostat transformační matici pro normálové vektory. Tento obrázek, respektive tuto dvojici obrázku už jste viděli. Koho to zajímá, může si tady na slajdech přečíst kompletní anglické názvy všech těchto souřadných prostorů a všech těch transformací.
V ničem jiném se ten slide neliší od jeho české varianty. Tady je potom slovní popis v angličtině všech těch souřadných prostorů. A nakonec tu máme definici projekčních matic pro středové promítání, nebo anglicky řečeno pro perspective projection. Takže tady jsou matice pro perspektivní projekci, na levé straně matice, která má konečnou vzdálenost far, to F, a na pravé straně matice, která má F jakoby v nekonečnu. Tady pokračuje popis těch souřadných systémů. No a možná tomuhle se už teď budu věnovat. My jsme si to trochu už říkali na těch přednáškách, které se týkaly transformací. I dneska už jsem to tady zmínil. Transformace tuhého tělesa. To je taková transformace, kterou si můžete představit, že používá animátor, který umisťuje objekty do prostoru. Když umisťujete objekt do prostoru, tak ho nemůžete přitom deformovat. Čili jeho tvar toho objektu zůstává a mění se jenom orientace a pozice. Takže zjednodušeně řečeno, rigid body transform, transformace tuhého tělesa, se skládá jenom z posunutí a z rotací. Použití takové matice je třeba i v případě, že chceme ztotožnit nějaké souřadné systémy, nebo chceme mít matici přechodu, matici převodu z jedné souřadné soustavy do jiné souřadné soustavy. Pochopitelně připomínám, při zachování podmínky, že obě dvě ty souřadné soustavy mají stejnou orientaci. Na tomto obrázku je to pravotočivý systém souřadnic, neboli anglicky levoruký, nebo taky by se dalo říct clockwise anglicky, to znamená po směru hodinových ručiček, ale oni spíš používají left-handed. Tak když máte oba dva ty souřadné systémy levoruké, x, y, z, to je něco jako třeba světový systém souřadnic, a potom v, u a r, view, up a right, je třeba systém spojený s pozorovatelem. Tady bych chtěl opět připomenout, už jsme o tom mluvili, view vektor je směr, kterým se pozorovatel dívá, up vektor je vektor kolmý třeba na spojnici vašich očí, který míří přesně kolmo nahoru od té spojnice očí, a vektor R jako right doprava je upažená pravá ruka. Jo? Takže to je často používaný lokální systém spojený s pozorovatelem. A když chceme tyhle dva systémy souřadnic totožnit nebo převést souřadnice z jednoho systému do druhého, tak jedna z těch technik je tady na tom dalším slajdu, na slajdu číslo 15. Jako první uplatníme translaci. Počátek třeba spojeného s tím pozorovatelem posuneme tak, aby se dostal do počátku souřadnic toho světového souřadného systému. A teď už zbývá jenom to dotočit, teď už zbývá jenom to otočení. A připomínám, je to otočení, které nemění měřítko. Tam, tohle jsou třeba jednotkové úseky na souřadných osách U, S a T. Tady je to zase, se omlouvám, tady je zase změna značení. Tady už teď ten souřadný systém druhý se jmenuje S, T, U. No, takže S, T, U je ve stejném pořadí, jako je X, Y a Z, ale ještě nejsou ztotožněné. Pro jednoduchost budeme předpokládat, a to můžete pořád tuto podmínku udržovat ve vašem systému, že ve skutečnosti tyhle ty souřadné osy, tyhle ty úseky STU, že jsou jednotkové, že je to jakýsi kanonický systém souřadných vektorů. STU jsou jednotkové. Teď tady vlevo dole máme několik takových triviálních pozorování. Když hledáme tu matici, která by převáděla z STU do XYZ. Tak kdybychom touto maticí chtěli transformovat vektor 1,0,0, tak je potřeba si uvědomit, co to je vektor 1,0,0. No, v souřadném systému STU je 1,0,0 prostě ten první z těch vektorů, to S. Takže to je tady napsáno, to je první řádce. 0,1,0 je druhý vektor, ten vektor T. A 0,0,1 je třetí vektor, čili U. Jo, takže tady máme nějaké tři podmínky, z nich úplně triviálně plyne, že ta matice převodu z STU do XYZ musí vypadat tak, že tam v první řádce jsou jednotlivé složky toho vektoru malé s ve světovém systému souřadnic. Takže když si tady takhle představíte tuhle tu zelenou šipku, jak já tady mám to s, jaké to má souřadnice ve světovém systému XYZ, tak to jsou nějaké tři složky, tam Xová, Yová a Zová, a vy je napíšete takhle do první řádky té matice. Podobně to bude pro
vektor t, malé t, to je tady druhá řádka, a pro vektor malé u, to je tato třetí řádka. To už máte rovnou, vlastně tohle je kompletní nutná postačující sada podmínek, které musí ta matice převodu splňovat, a tím jsme vlastně tu matici převodu definovali, že jsme napsali do řádek jednotlivé souřadné vektory, jak ty s, t a u, jaké mají souřadnice v x, y, z. Můžete si tuto úvahu vždycky udělat, když byste si chtěli sami odvodit třeba na papíře nebo při nějakém programování prostě tuhle tu matici převodu, a buď vám vyjde ta správná, anebo vám vyjde ta opačná. Kdybychom třeba chtěli pro účely transformace světové scény do té lokální souřadné soustavy pozorovatele, tak potřebujeme přesně opačnou matici. Potřebujeme z XYZ do STU. No ale protože tahle ta matice je rotační matice, je ortonormální, tak její invers je to samé, co transponovaná matice. Takže si můžeme tu inverzní matici jednoduše jenom transponovat. Jinými slovy, ty vektory S, T a U bychom třeba rovnou mohli umístit do sloupců místo do řádek a měli bychom tu opačnou matici, čili tu matici převodu z XYZ do STU. Tak jenom, aby jsme na to nezapomněli, pozor, tady už byla provedená ta první translační matice, já to tady ještě předsvaknu, ta, která tento bod, ten počátek souřadnice, řekněme toho systému spojeného s pozorovatelem, posune do toho světového počátku souřadnic, to tam už není. A tohle je jenom ztotožnění těch dvou orientací, dalo by se říct. Už dvou souřadných křížů, které už mají společný počátek. Jo, takže to je taková druhá, možná malinko elegantnější technika oproti tomu ztotožnění, které jsme měli na některé z těch předchozích přednášek, kde se to muselo skládat nakonec z nějaké translace a pak nějakých třech rotací, tak tohle je samozřejmě jednodušší. Má to tu malou nevýhodu, kterou jsem taky někde zmiňoval, to S, T a U musí být jednotkové vektory. Jinými slovy, kdybyste měli S, T a U vektory, které nemají jednotkovou délku, tak byste museli normalizovat. Jo? Tak byste sem do té matice museli nejdřív ten vektor znormalizovat, ty jeho světové souřadnice teda, a pak byste to tam teprve do té řádky napsali. Takže by to bylo složitější o tři odmocniny a tři nějaká dělení. Další významná partie dnešní přednášky bude reprezentace orientace nebo rotace. To vlastně už se týká i té matice, kterou jsme měli na předchozím slajdu. Úkolem bude nějakým způsobem reprezentovat a pak třeba i interpolovat nebo aproximovat v čase nějaké rotace, nějaké orientace. Prostě chceme, aby těleso se v čase plynule otáčelo, nebo aby pohyb toho tělesa, který je složen z nějakých otočení, byl plynule animovatelný v čase. Řeknu jednu takovou první, asi možná nejjednodušší aplikaci. Děláte letecký simulátor, já už jsem to tady jednou říkal. Souřadná soustava spojená s letadlem by měla třeba ten jeden vektor, ten směr toho letu, by měla ve směru osy toho letadla, kudy to letadlo letí. Takže to si tady můžete vlastně představit jako v půdorysu, že je to nějaký úhel prostě head, který se anglicky nazývá head, zkrátka H. Znamenalo by to, kdybychom se na mapě podívali, kudy to letadlo, kam to letadlo letí, tak to by byl ten směr, který na té mapě v tom půdorysu by byl prostě vidět. A dále pak jsou tam další dvě otočení. To letadlo může prostě stoupat nebo klesat, což přímo na té mapě takhle přímo není vidět. Tomu se říká pitch. Pitch znamená otočení, zjednodušeně zase u toho letadla, když to řeknu tak, kolem osy třeba, která je tvořená křídly toho letadla. Jo, takže kolmá osa na směr pohybu, ale taková osa, která je vodorovná, tak kolem téhle osy můžeme to letadlo otáčet nahoru a dolů. Když ho točíme nahoru, tak letadlo stoupá, když ho točíme dolů, tak letadlo klesá. No a pak je poslední vlastně rotace možná, a ta je rotace kolem osy letu. Tomu se říká roll anglicky, nebo R je to písmenko. Nějakým směrem se to letadlo pohybuje, nějakým směrem letí, může klesat, stoupat, může být různě natočeno v azimutu, což byly ty první dva úhly. A ten třetí úhel je, může být to letadlo otočené kolem osy letu. To je samozřejmě
systém třech úhlů, který, když si to jako rozmyslíte, tak pro jakoukoliv orientaci toho letadla, kdybyste si vzali modýlek letadla a teď si ho zkoušeli v prostoru prostě nad vaším stolem pracovním třeba, si ho jakkoliv nějak v prostoru natočit, tak zjistíte, že vždycky můžete definovat tu současnou polohu toho vašeho modelu letadla tak, že bude zadána třemi úhly. Head, pitch a roll. Teď jsem v podstatě vám řekl ten postup, jak byste to dělali. Nejdřív byste se koukli v půdorysu, kterým směrem to letadlo letí, koukli byste se přesně ze zhora, kolmo takhle, a věděli byste prostě, kterým, pod jakým azimutem, dalo by se říct, to letadlo letí. Pak byste se podívali, jestli klesá nebo stoupá, to by byl ten druhý úhel. A nakonec byste se podívali, jestli ty křídla toho letadla jsou vodorovně. A kdyby ne, tak byste tam zabudovali ten třetí úhel, ten úhel roll. Jo, takže tohle je jeden ze systémů, jak popsat orientaci nějakého objektu v prostoru. Já jsem to sice říkal na letadle, ale to byste si mohli podobný systém představit u jakéhokoliv tělesa. Snad Leonhard Euler byl první, který takhle tu orientaci nebo tu rotaci se snažil rozložit na nějaké tři základní normalizované komponenty nebo nějaké standardizované komponenty a zvolil snad tenhle ten systém head, pitch, roll. Vidíte, že zrovna tady, když se to takhle jakoby nakreslí, tak to vyjde hezky, tak se ten první úhel se otáčí okolo osy Y, okolo svislé osy, druhý úhel je okolo osy X. To už teď teda, pozor, jo, to už je osa spojená s tím letadlem a třetí úhel je zase osa spojená s letadlem, kterou tady mám jakoby naznačeno, jako, že to je osa Z. Později vzniklo několik dalších takzvaných konvencí v mnoha různých disciplínách, v letectví, v kosmonautice, při potápění, ve fyzice, v systémech nějaké virtuální nebo augmented reality, v robotice, ve všech těchto disciplínách na neštěstí si lidi vymýšleli takové soustavy rotačních úhlů, že vznikaly nové a nové soustavy. Začalo se tomu říkat konvence a existují těch konvencí možná dokonce desítka. Jeden z nejpoužívanějších systémů je tenhle ten, jo? Ale existují jiné prostě. Ty konvence se liší tím, podle kterých os se postupně rotuje a i tím, jestli ty osy jsou původní osy toho původního prostoru, anebo když to řeknu takhle, jestli ty osy se netočí s tím letadlem. Tady v tomhletom našem příkladě toho letadla se ty osy točily s tím letadlem, protože všimněte si, ta druhá osa, to byla rotace podle, jakoby nahoru nebo dolů, podle té roviny těch křídel, tak to už to letadlo se mezi tím v tom azimutu otočilo, že to nebyla původní osa X světového souřadného soustavu. To už byla osa X, která se otáčí s tím letadlem, jo? Protože když letadlo zatočí o 90 stupňů doprava, no tak i tato osa X té druhé rotace už míří teď jinam, taky o 90 stupňů jinam. Jo? Takže bych chtěl jenom upozornit. Takže liší se to tím, podle kterých os se postupně rotuje a i se to liší tím, jestli ty osy rotují spolu s tím objektem, anebo jestli zůstávají v původní souřadné soustavě, řekněme třeba té světové souřadné soustavě. Jeden z těch systémů je třeba ten, tomu se říká main convention, hlavní konvence, že se nejdřív rotuje kolem osy Z o nějaký úhel, pak se ta osa X rotuje spolu se zbytkem toho tělesa, jo? Takže už teď není tady X a já se snažím zachovávat tam jakoby teď už ten zápis, že jakmile ta osa bude rotovat s tím objektem, tak už ji označují čárkama. Takže X čárkou, už ta zarotovaná osa X, pak slouží jako osa rotace o ten druhý úhel, phi, theta a psi. Všimněte si i, že ten poslední třetí úhel psi slouží k rotaci podle osy, která se mezi tím pohnula, prostě rotovala s tím tělesem a co je tady zajímavé, tady vidíte, že se první rotuje podle Z, osy Z světového souřadného systému a na začátku je to samé, co osa Z, která je spojená s tím, nebo která jsou, jakoby souvisí s tím tělesem. Potom se orotovaná osa X použije jako osa rotace a potom znova se použije Z, která ale mezi tím byla rotovaná tady tím úhlem theta. Jo, takže tohle je rotace kolem Z, kolem transformovaného X a potom kolem transformovaného Z znova ještě. Nebo je X konvence, kde teda je tam ta výhoda, že ty osy rotací se
nepodrobují těm dílčím transformacím, jo? Takže tam se rotuje podle z, pak podle x a pak znova podle z. Ale jsou to originální osy x a z. Nikdy se tam nerotuje podle y. I tou hlavní konvencí, i tou x konvencí se dá dosáhnout jakéhokoliv natočení nebo jakékoliv orientace toho tělesa v prostoru. Já jsem si tady, když jsem ty slajdy kdysi psal, tak jsem našel, kolik je těch konvencí a snad jich je doopravdy 24 všech možných, které si prostě vymyslíte a které většina z nich se opravdu v nějakých disciplínách lidského snažení používá. Teoreticky bychom ty rotace mohly použít i pro nějaké interpolace. Tady je třeba pro ten systém, který byl na tom prvním slajdu, tady tenhle ten systém, je tady sestavená rotační matice 3x3, jenom aby se to na ten slide vešlo, tak já jsem tady použil takovou zkratku, že S znamená sinus, C znamená kosinus. Vidíte tady pro ty tři úhly head, pitch a roll, tady jsou prostě členy v té matici, ty nejsložitější z nich spočívají třeba sinus roll, sinus head, cosinus roll, sinus pitch a cosinus head. Takže takhle složité kombinace sinu a cosinu tam najdete. Když je tenhle ten systém, tak měli byste nějakou matici rotace, o které byste věděli, že je maticí rotace, ale neznali byste ty tři úhly, tak naštěstí i tady existuje takový postup. Podívejte, první bych vlastně asi měl říct. Někdo vám dá matici a řekne vám, že to je matice rotace. Jak se přesvědčíte, že to je opravdu pravda? No, to už jsme tady říkali, matice rotace musí být ortonormální, takže byste si vzali řádky nebo ty sloupce té matice, to je jedno, a zkontrolujete, jestli jsou na sebe kolmé, to znamená, uděláte skalární součin. První řádky a druhé musí být nula. První řádky a třetí řádky musí být taky nula. A potom skalární součin druhé řádky a třetí řádky musí být taky nula. Když tato podmínka je splněná, pardon, ještě jsem zapomněl na jednu podmínku, skalární součin řádky se sebou samou, prostě té první řádky s tou první řádkou musí být jednička. U druhé řádky taky, u třetí řádky taky. Když tohle je splněno, tak víte, že to je rotační matice. A když se teď podíváte, jak bychom z toho mohli odvodit, jaké jsou ty úhly, tak koukněte nejjednodušší prvek, v tomhle vyjádření je tady ten prvek E2,3, kde je sinus, pitch. Tak prima, máte matici, kouknete se na tenhle ten její prvek, uděláte arku sinus a už víte, kolik je to pitch. Dále, roll, čili to R-ko. E2,1 lomeno E2,2, když vydělíte tyhle dva členy v té matici, tak vidíte, že vám tam zbyde sinus roll lomeno cosinus roll, či něco jako minus, teda je tady s minusem, takže minus tangens roll vyjde, když vydělíte tyhle dva členy. Prima, arcus tangens a máte roll. A jako poslední, tenhle E1,3 a E3,3 se dají taky navzájem vydělit. Vidíte, tenhle člen se vykrátí, vznikne tam tangens H. Dá se přímo z té matice nějakými jednoduchými matematickými operacemi a cyklometrickými funkcemi, to znamená inverzními goniometrickými, se dá spočítat, kolik je tenhle úhel H, P a R. Jo, takže takhle by to šlo. Ale rovnou řeknu, praktické použití reprezentace orientace spočívá i v tom, že bychom chtěli mezi těmi orientacemi interpolovat. My bychom chtěli mít jednu polohu natočení, třeba toho letadýlka, a pak druhou polohu natočení. Počítačový animátor tomuhle třeba říká keyframes. Prostě v jedné poloze potřeba, aby letadélko letělo směrem na sever a mírně stoupalo, a v druhém poloze třeba za 10 nebo 20 vteřin potřeba, aby letělo o 30 stupňů víc doprava, trošku víc k východu, aby přestalo stoupat a aby se třeba křídla ještě otočila, prostě naklonila o 5 úhlových stupňů směrem doprava. No a teď potřebujeme dopočítat tu orientaci mezi, čili těch 10 nebo 20 vteřinách, co se musí s tím letadelkem stát, aby se z té původní orientace natočilo do té nové orientace. Jak bychom na to mohli jít? No tak podívejte, když se zafixujeme do těch Eulerových úhlů, tak bychom si mohli vyjádřit obě dvě orientace v těch trojicích úhlů H, P a R. Já to teď teda budu říkat s dovolením česky.
HP a R v bodě 0 máme a HP a R budeme mít v bodě těch třeba 20 vteřin. Chceme za 20 vteřin, aby se to stalo. Taková naivní představa je, uděláme lineární interpolaci v prostoru těch úhlů, čili jo, na začátku head bude 0, na konci head musí být 30 stupňů. Říkal jsem, o 30 stupňů se to má otočit směrem na východ. Pitch na začátku byl třeba plus 15 stupňů, to letadlo mohlo docela dost stoupat. A na konci pitch musí být 0, už nestoupá, už letí vodorovně. A to roll na začátku bylo třeba prostě 0, křídla byla vodrovná, na konci jsem říkal, že je chceme, aby třeba o 5 úhlových stupňů se víc otočila doprava. Takže v rámci těchto intervalů, které jsou dány tím počátečním natočením a tím koncovým natočením, bychom mohli interpolovat tyhle ty úhly, no a pak v každém časovém okamžiku té animace, toho přechodu, bychom takhle aplikovali tenhle ten vzoreček a měli bychom matici toho otočení. Takhle by to jistě šlo udělat. Upřímně, pro simulaci letu letadla by se asi tenhle systém dal docela dobře použít. Bohužel se nedá použít tehdy, když jsou rozdíly těch úhlů velké a když chceme animovat orientaci nějakých těles, které jsou jakoby dramatičtější než jenom v otočení o nějaký maličký úhel. Když ty úhly jsou maličké, tak to celkem dobře bude fungovat. Pokud by se ale jednalo o třeba kosmonautiku, raketa startuje, míří kolmo nahoru do zenitu na začátku, pak se začne naklánět, což jste možná teď v posledních letech mohli vidět, často jsou přenosy, jak startují rakety Ilona Muska třeba, tak si vzpomeňte, jak to funguje, prostě nejdřív to letí nahoru, přesně svisle nahoru do zenitu, pak se začne pochopitelně ta raketa natáčet, protože její cílem je získat nějakou únikovou rychlost, ale ne ve směru svislém, ale ve směru prostě tečném na povrch země. A pak se začne, třeba i trošku se otočí ten trup toho letícího stroje a obzvlášť okolo zenitu anebo nadiru strašně špatně tenhle ten systém s tím úhlem H, P a R bude fungovat, protože H je nestabilní, má kolem toho pólu má singularitu. Jo? Tam, jako když by raketa letěla přesně svisle nahoru, tak nemůžeme určit, kolik je ten úhel H. A teď si představte se o malinký kousíček, jo, že tam je nějaký rozptyl, že se to nějak bude zakmitávat, že tam na chvilku se otočí malinko o půl stupně víc doprava, pak to nějaký korekční klapky nebo natočení toho motoru skoriguje, otočí se to zpátky a prostě prostor, ve kterém se bude pohybovat při startu rakety, tady ten první z těch úhlů, to H, ten bude strašlivě chaotický. Jo, bude to v podstatě, je problém, že ten prostor tam není spojitý v tom místě. Tak to je první věc a druhá věc je, že pokud bychom opravdu chtěli klíčové body animace, ty keyframes, dát daleko od sebe a chtěli bychom, aby systém uměl automaticky dopočítat rozumnou tu přechodovou animaci mezi tou první počáteční a mezi tou koncovou polohou, které jsou dány těmi úhly, tak prostě na to se ty úhly nehodí dost dobře. Spousta lidí se tím trápila, jak nějakým lepším způsobem reprezentovat orientace a byl to Sir William Hamilton, který v roce 1843 na to konečně přišel. On, myslím, že v nějakých pamětech napsal, že celý život ho to trápilo, že v té době už byly známy tělesa komplexních čísel a on chtěl vymyslet nějaký systém, který by byl vícerozměrný. Jeho představa byla, že bude třírozměrný ten systém, jo? Že prostě komplexní čísla mají komplexní jednotku i, to znáte, a dají se reprezentovat těmi komplexními čísly prostě vektory v rovině. No a on teď měl takový nápad, že by potřebovalo reprezentovat orientace v prostoru a myslel si, že rozšíří ten systém ještě o nějakou jednu další komplexní jednotku, že bude mít trojrozměrný prostor a v tom trojrozměrném prostoru, že bude moci potom provádět ty výpočty stejně elegantně, jako se v rovině provádí výpočty prostě z vektory. Například pokud byste, já nevím, studovali elektrotechniku, tak v elektrice si prostě studenti
elektroniky užijou až prostě výpočtu s komplexními čísly, protože všechno se v elektrice prostě obzvlášť té střídavé vyjadřuje nějakými amplitudami a fázemi a používají se k tomu komplexní čísla. Ale tady my jsme teď v prostoru a máme tam malinko složitější situace. Takže pan Hamilton celý život nad tím přemýšlel. A prý dokonce doteďka je u nějakého mostu v Dublinu, kde ho to napadlo, je prý taková pamětní tabulka, kde je napsaná tato jediná řádka, kterou tady mám na slajdu jako tu druhou řádku. Prostě tam ho prý na procházce se psem, nebo prostě na procházce kolem řeky, ho tam napadlo, že proč na to celou dobu nemůže přijít, je, že on byl zafixovaný na ten prostor dimenze 3. Prostor dimenze 3, který tvoří těleso, který by měl potřebné vlastnosti, neexistuje. Potom později to, myslím, někdo v algebře dokázal, že vůbec v prostoru dimenze 3 nic takového nejde udělat, ale jde to udělat v prostoru dimenze 4. A jeho právě napadlo tehdy, tady je to datum napsaný, že na to šel celý život špatně a že tam musí přidat ne jednu novou dimenzi, ale dvě nové dimenze. A v prostoru dimenze 4 už se dají krásně, elegantně orientace vyjadřovat a tak vznikly takzvané kvaterniony. Nevím, kdo tomu jako první začal říkat kvaterniony, ale berte to tak, že kvaterniony jsou podobným rozšířením reálné osy jako komplexní čísla, akorát se přidají dvě nové dimenze. Oproti komplexním číslům se přidají dvě nové dimenze, takže jsme ve čtyřrozměrném prostoru. Kvaternion je reprezentován čtveřicí reálných čísel. Jak se ta čísla vyjadřují? Tady máte na neštěstí, tady jsou nějaké konvence, jak to třeba zapisovat, ale občas třeba jak to ukládat do paměti. Když se to programuje, tak k tomu existují dva způsoby a bohužel musíte se vždycky podívat, který z těch systémů se v té dané knihovně používá. Jako matematicky je to jasné. Kvaternion se skládá z reálného čísla, to je tady to dvojité V. A potom z jakési komplexní složky, což je trojsložkový vektor, a můžete si ho představit, že to jsou právě ty nové přidané souřadné osy I, J a K. Připomínám, ta první reálná osa tam má jakoby tuto složku dvojité V a pak je tam jsou tam další tři dimenze, z nichž jedna z nich je tady popsána jako x a násobí se s tím to ičko. Podívejte, opravdu tady i platí, že komplexní čísla jsou podmnožinou kvaternionu. Opravdu to i, tohleto, je to přesně to i, které znáte z matematické analýzy z komplexních čísel. Prostě tohle je reálná složka, tohle je imaginární složka z komplexních čísel, jenomže kvaterniony mají ty imaginární složky 3, takže pak je tam ještě složka, která se označuje J a složka, která se označuje K. Jeden z těch zápisů, jak zapsat ten kvaternion, je, že tady je ta trojice u toho imaginárního vektoru, to je tady to tlusté, tučné, malé písmeno V, abych naznačil, že to je vektor. A pak je tam absolutní složka dvojité V, která je napsaná netučným písmem, aby se zdůraznilo, že to je jenom reálné číslo. Takže takhle se to někdy píše a jak se to ukládá do paměti, v tom se právě liší ty různé systémy, že někdo si to otáčí, někdo jako první jako udá to reálné číslo a pak ty další tři složky imaginární napíše zatím. Jo? Takže bohužel tohle jsou dva systémy, jak to zapisat, buď takhle. První je ta imaginární a pak je ta absolutní složka, nebo pardon, pak je ta reálná složka. A nebo se napíše nejdřív reálná složka, pak ta imaginární, tak pozor na to. Já si myslím, že se tady budu držet, jestli se teda nepletu, všude to budu mít, takže jako první budu mít tu imaginární složku. Čili tu imaginární část, která ještě jednou, je třísložkovým vektorem a znamená to souřadnice těch nových přidaných třech imaginárních souřadných os. Co platí pro tyhle ty jednotlivé imaginární jednotky I, J a K? Vy znáte z komplexních čísel, že I na druhou z komplexních čísel se rovná minus 1. Tak vězte, že tady to nebude jiné, i to J na druhou a K na druhou jsou také minus 1. A pak platí, že I krát J krát K dohromady taky dají minus 1. To je teď důležité. Tohleto násobení mezi těmi imaginárními jednotkami není komutativní.
i krát je krát k se rovná minus 1, ale kdybyste to přehodili a napsali třeba je krát i krát k, tak to by bylo rovno 1. Tady platí tohle prostě. Ta soustava je tady pěkně rozepsaná na posledním řádku tohohle toho slajdu. Jo? Prosím vás, já jsem tady na slajdu na druhé řádce použil tuhletu čtyřrovnost, takovou s těmi čtyřmi rovnítky, protože tohle je přesně na té pamětní tabulce na tom mostu v Dublinu, kde na to ten Sir Hamilton přišel. Jo? Protože to je nejstručnější popis toho tělesa kvaternionu. Z tohohle se dá úplně všechno ostatní odvodit. Jo? Ale tady je trošku praktičtěji to rozepsáno, prostě všechny ty imaginární jednotky, jejich druhé mocní jsou minus jednička, pak tady platí tohle, j krát k je i, k krát i je j, a i krát j je k, a pak tam je taková antikomutativita vždycky, když vyměníte dvě ty komplexní jednotky, tak to musíte dát se záporným znamínkem, jo? Takže j krát k rovná se minus k krát j, jo? Nebo k krát i rovná se minus i krát k. Zatím vůbec nemáme tušení, k čemu by to mohlo být dobré. Zatím je to takový zajímavý prostě matematický systém. Musíme definovat nějaké operace. Už jsem dopředu řekl, že to je těleso, takže opravdu kvaterniony budu tvořit těleso. Těleso musí mít nějakou aditivní operaci, nějakou multiplikativní, takže tady jsou dvě ty základní operace takhle nadefinované. Je to jednoduché, ta operace sčítání opravdu tak, jak byste to čekali, to se složku po složce prostě sečtou ty dva kvaterniony. Násobení už je mnohem složitější, já bych pravdu řekl, protože s tím denně úplně nedělám, mám na to knihovny, tak si to takhle jako naspaměť nepamatuju, tak ani po vás pochopitelně nebudu vyžadovat, abyste si to zapamatovali, ale prostě úsporný vzoreček, jak popsat násobení, je tady na té řádce a tady je to dole pak rozepsáno po jednotlivých složkách. Jo, takže výsledek násobení dvou kvaternionů, které mají jakoby ty indexy tady x, y, z, dvojité v, tak je tady rozepsán, že ten výsledek má v první složce tohle číslo, v druhé složce tohle, ve třetí tohle. Reálná složka je tady ta čtvrtá řádka. Jo, připomínám, imaginární složky jsou i, j, k, jo, takže tady je k tomu jenom takhle napsáno i, j, k, aby jsme věděli, že se jedná o první, druhou a třetí složku, ale jedná se o tady ty první tři složky z té první části toho kvaternionu, jo, tady to x, y, z. Takovéhle je násobení, pak potřebujeme nějaké další algebraické objekty, takže například jednotka. Jednotkový kvaternion je, že má v té imaginární části nulu a reálná část jednička. Nebudeme to teď tady provádět, ale kdo by si to chtěl tady ověřit, jo, tak prostě je to jednotka vzhledem k násobení, jo, takže byste vynásobili dva kvaterniony a jeden z nich byl tímhle jednotkovým, no tak prostě vznikne, výsledkem je opět ten druhý argument, jo, že se to tím nezmění. Konjugované komplexní číslo znáte, konjugace se úplně stejně použije. Vlastně i algebraicky je stejná definice, jakou komplexních čísel konjugovaný kvaternion, dostaneme ho tak, že tu imaginární složku dáme s mínusovým znamenkem. Reálná složka zůstává. Velikost kvaternionu umocněná na druhou se spočítá jako kvaternion krát ten konjugovaný kvaternion. Myslím, že tohle je stejné úplně u toho komplexního čísla. Je to samé, co bychom jakoby přirozeně dostali, kdybychom se na kvaternion na chvilku zapomněli, že to je kvaternion a koukli se na nějakou čtyřsložkový vektor ve R4. Tak vidíte, to je to samé, druhá mocnina délky toho čtyřrozměrného vektoru je x na druhou plus y na druhou plus z na druhou plus dvojité v na druhou. Takže ono je na tom hezké, že současně se můžeme občas na tu čtveřici souřadnic kvaternionu dívat i jako na vektor ze čtyřrozměrného vektorového prostoru. To byla norma, to byla jednotka. Převrácená hodnota kvaternionu je konjugovaný kvaternion lomeno tou normou, to znamená tou druhou mocninou té velikosti toho kvaternionu, že to takhle řeknu. Násobení skalárem, tady je násobení skalárem ještě, násobení skalárem si můžete představit jako ten skalár převedený do toho kvaternionu je vlastně, to je něco jako tady, jo? Prostě dáte tam místo té jedničky v jednotkovém kvaternionu, jste tam měli jedničku na místě toho absolutního členu, té reálné složky. A tady tam dáte ten skalár, kterým to chcete vynásobit. Jo? Takže dáte ho takhle a tady pak už použijete normální kvaternionové násobení. Bylo by hloupé teď se dívat na tu definici a snažit se to tady nějak, prostě ono je to mnohem jednodušší, ten výsledek bude takovýhle. Prostě tím skalárem vynásobíte
jak tu imaginární, tak tu reálnou část toho kvaterniony. A vidíte, vůbec to není nic jiného, než jako kdyby jsme se na to dívali jako na běžný čtyřsložkový vektor. Jo? V tomhle smyslu je to takové elegantní a v té algebře to tak vychází, že vlastně to, že to je kvaternion, si můžeme občas jenom tak jako představovat, že to je naše nějaká interpretace té čtveřice čísel a vidíte, že kdybychom se na to chvíli dívali, jako že to je normální zápis souřadnic vektorů z R4, tak nám vyjdou tyhle ty operace stejně. Pak jsou jednotkové kvaterniony. To bych chtěl podotknout, že opět nejlepší asi představa je, koukněte, chvilku na to budeme zase nahlížet jenom na čtveřici souřadnic nějakého vektoru z R4. Jednotkový vektor z R4 je jaký? No, který má x na druhou plus y na druhou plus z na druhou plus dvojité v na druhou rovno jedné. Čili kdybychom si dokázali představit čtyřrozměrný prostor, v něm by to byl nějaký vektor a ten by měl tam délku 1. Co je teď zajímavé, to je teď takový malinký trik, pro jakoukoliv takovouhle čtveřici, která má tuhle vlastnost, si můžeme odvodit jeden úhel φ a nějaký jednotkový vektor v prostoru 3D. No a tenhle ten vektor, když vezmete a vynásobíte ho sinem toho úhlu φ, tak dostanete tu imaginární složku toho kvaternionu a když vezmete kosinus toho úhlu φ, tak dostanete tu čtvrtou složku, čili tady to dvojité V. Či jinými slovy, jakákoliv čtveřice čísel x, y, z dvojité V, která má tuhle tu vlastnost, se dá rozložit, jakože to je nějaký úhel, jehož tady ta poslední složka je kosínem. A ty předchozí tři složky jsou nějaký jednotkový trojrozměrný vektor krát sinus toho samého úhlu. Takže takhle se to dá rozložit. A teď už asi možná trošku tušíte, ty kvaterniony se nakonec budou používat pro reprezentaci rotací nebo reprezentaci orientací. Takže tohle bude nějaký úhel, o který se bude něco otáčet a tohle bude osa toho otáčení. K tomu celému tohle naše odvozování směřuje. Pokud se budeme bavit o těch otáčeních anebo o těch rotacích, tenhle ten kvaternion v podstatě reprezentuje otočení okolo této osy v prostoru o úhel φ. Protože my můžeme tuto osu otáčení obrátit o 180 stupňů, prostě, že by mířila opačným směrem a pak ta rotace, ten úhel φ, si také můžeme představit, že je opačný oproti tomu předchozímu. Tak by se vlastně dalo říct, že reprezentace rotace pomocí kvaternionu je nejednoznačná. Že dva kvaterniony, které jsou se záporným znaménkem, reprezentují tu samou rotaci. Nulová rotace odpovídá nulové imaginární složce a jedničce, jo, což je úplně v souladu se vším, co jsme tady doteďka říkali, protože nulový úhel rotace, tady to sinus φ je rovno nule, takže tady je prostě vyjde nulový ten první imaginární člen a ta reálná složka kosinus nulového úhlu je 1. Jo? Takže ta identita v těch kvaternionech, ten nulový vektor, nulová rotace je prostě nula, nulový vektor plus jednička. A pak jsou zavedeny nějaké operace. Podobné konstrukce jsme zaváděli u komplexních čísel, kde se velice snadno dali umocňovat komplexní čísla, pamatujete si to možná ještě ze střední školy, tam se to otáčelo, komplexní číslo v nějakém polárním tvaru, tam byl nějaký úhel, zase možná jsem také říkalo φ, teď nevím, tak se prostě umocňoval, takže se ten úhel násobil tím exponentem, ten exponent mohl být libovolné reálné číslo a prostě se to násobilo. Velice podobné to bude tady. Definujeme exponencilu a logaritmus kvaternionu tak, jak to tady máte napsané dole. Tohle je ten jednotkový kvaternion. Ten napíšeme jako, že to je exponenciala φ krát ta osa rotace. Logaritmus toho kvaternionu je tudíž jenom ten argument, tady jenom to φ krát osa rotace. A mocnina, obecná mocnina kvaternionu, tady je takhle rozepsaná. Pochopitelně tady použijem základní zákonitosti exponenciály a logaritmu, tak se dá napsat takhle. Můžete tady vidět jasnou analogii s těmi komplexními čísly. Představte si tady, ten jednotkový kvaternion je vlastně něco podobného jako to komplexní číslo zapsané v tom polárním tvaru, kde je ten úhel
a potom ta amplituda nebo ta absolutní hodnota. A tady místo toho úhlu, jenom jako jednoho čísla, máme trojici, tak tím je to trošku komplikovanější. Ale zase platí, že když se celý ten objekt, v tomto případě kvaternion, umocňuje na nějaký exponent, tak si můžeme představit, že se tím exponentem, vidíte, tím exponentem se násobí ten úhel. Jo? Takže to phi se násobí tím téčkem, když to chceme umocnit. Jedná se o jednotkový kvaternion, absolutní hodnota by si dal říct se, prostě nebude měnit. Tady to teda tak není, že jo? Tady se prostě samozřejmě i ta reálná složka se tady prostě bude měnit, ale jakoby velikost toho kvaternionu bude pořád zůstávat, že je to jednotkový kvaternion. Tak a tyhle dvě poslední řádky jsou velice důležité, ty nám právě potom umožňují velice elegantně s těmi kvaterniony pracovat jako s jakýmsi pomocným prvkem pro otáčení v prostoru. Teď myslím v prostoru normálním, 3D prostoru, ne prostoru tomu čtyřrozměrném těch kvaternionů, ale kvaterniony jako objekty z nějakého čtyřrozměrného prostoru nám umožní elegantně pracovat s otáčením v běžném trojrozměrném prostoru. Tady ještě jednou z té předchozí stránky, aby to bylo prostě přehledné, tak je tady rozepsaný, co je teda jednotkový kvaternion, že tohle je osa rotace a to phi, písmenko, tady se podívá velké phi, je úhel. Nech teď máme nějaký jakýkoliv bod z toho běžného trojrozměrného prostoru. Můžeme si představit, že to je bod, ale klidně si můžete představit, že to je vektor, zrovna u těch rotací je to jedno. Prostě máte nějaký bod P, napíšete ho do té imaginární složky jako by toho kvaternionu a jako tu reálnou složku tam dáte k tomu nulu. Čili vytvoříte, za to se trochu teď jako omlouvám, tohle je takový malinko umělý, nechci říct konstrukt, ale prostě uděláte takovou zvláštní věc, normální bod z trojrozměrného prostoru, přepíšete na kvaternion tím, že mu jako čtvrtou složku k tomu napíšete nulu. Jenom chci připomenout, pokud byste měli vektor v tom trojrozměrném prostoru v homogenních souřadnicích, tak nemusíte nic dělat. Tak to je přesně ten vektor v homogenním prostoru, protože, jak jsme si říkali, vektor to jsou ty složky toho směru a ta čtvrtá složka je nulová, když jsme homogenní. Ale kdybyste měli bod, tak byste tam to museli vynulovat. A teď co platí, když máme ten kvaternion, který reprezentuje otočení okolo nějaké osy, o nějaký úhel, tak normálně můžete vzít tenhle ten bod, použít ho teď jako kvaternion, už se na něj budeme dívat jako na kvaternion, zleva ho vynásobíme tím kvaternionem Q a zprava kvaternionem Q na minus prvou, jinými slovy konjugovaným kvaternionem a dostaneme nový bod P s čárkou, pokud zase tady z toho vezmete ty první tři složky, který bude otočení. Tady jsme ty otočení dali dvě, jedno zprava, jedno zleva, takže se to celé otočí o úhel dvakrát fi. Jo? Takže dvakrát fi je celkový úhel rotace a tenhle ten bod se tímhle s tím vzorečkem otočí o úhel 2 alfa okolo osy UQ, která odpovídá tady, jo? Která je tady z toho kvaternionu. Jo? Ta z toho kvaternionu je ta osa otáčení a tenhle ten bod chceme transformovat a tímhle ho transformujeme jakoby dvakrát. Otočíme prostě úhel dvakrát phi. Na tomhle slajdu číslo 23 je tady klíčová vlastnost toho kvaternionu a jak se dá použít pro otáčení. Jak by to bylo, když bychom chtěli kvaternion převádět na matici otočení? Ten kvaternion, nech má ty složky x, y, z, dvojité, v, tak tady je přímo prostě takhle algebraicky rozepsáno, jaké by byly prvky té matice 3x3, která přesně odpovídá tomu kvaternionu. Převod zpátky, kdybychom měli matici a chtěli jsme z toho získat kvaternion, tak je malinko složitější. Zase bychom mohli teď postupovat tak, že bychom se dívali na tu matici a snažili se z toho nějakou eliminací prostě izolovat, destilovat ty jednotlivé prvky toho kvaternionu, což se nám zase tolik nepodaří, ale nicméně můžou tam být nějaké numerické nestability, takže co první uděláme, jsou tyhle ty pozorování. Stopa matice, to je součet prvků na diagonále, plus 1 se rovná 4x dvojité V na druhou. A potom M23 minus M32, čili rozdíl těchto dvou prvků té matice, 4x dvojité V krát X, M31 minus M13,
to je rozdíl těchto prvků, které jsou prostě v těch opačných rozích té matice, je 4x dvojité V krát Y a M12 minus M21, to jsou tyhle ty dva prvky té matice, tak ten rozdíl je 4x dvojité V krát Z. Tohle nechtě taková soustava nějakých pozorování, které jsme mohli udělat v té matici a z toho by se něco dalo už jako udělat, že v případě, že by ta stopa té matice plus 1 byla dostatečně velká, kdyby to číslo bylo dostatečně velké, jak by se s tím dalo tady takhle vidělit, jo? Jak by se to dalo odmocnit a to dvojité V by jsme prostě vidělili tím ty předchozí řádky, jo? Ty předchozí rovnice. Jenomže když by zrovna ta stopa té matice plus 1 byla číslem, které je blízké nule, tak by to bylo numericky nestabilní. Takže v takovém případě se používá ten postup, který je tady jako pod tím písmenem 2. Pokud stopa matice plus 1 je dostatečně velká, tak se takhle odmocní a z toho jedna polovina je už rovnou to dvojitý V. A teď se z těch prvních třech řádek, z toho předchozího slajdu, tady z těch prvních třech, už známe to dvojitý V, tak se z toho normálně vyjádří X z jedné z těch řádek, Y a Z. Jo? Jenomže problém je právě tehdy, kdyby to dvojité V, jo, u toho kvaternionu bylo blízké nule. Kdy je dvojité V blízké nule? No podívejte, to se snadno může stát. Dvojité V kosinus toho úhlu Fi. Takže když třeba pro úhly blízké 90 stupňům, přesně tohle to nastává, jo? Je tam numerická nestabilita. Takže tady druhý postup, jestliže ta stopa matice plus 1 je blízká nule, tak se to udělá jinak, že se spočítá nejdřív ta z těch komponent x, y, z, která má největší absolutní hodnotu a potom se zase naopak počítají, z nich vyjádří ty ostatní prvky. Tady je to takhle rozepsané. 4x na druhou rovná se 1 plus m11 minus m22 minus m33. Můžete si představit, že tenhle ten postup pod tím písmenem 2 by znamená, že bychom si spočítali všechny tyhle ty tři hodnoty. 4x na druhou bychom znali, 4y na druhou a 4z na druhou. A z toho ta největší v absolutní hodnotě složka, čili která má největší tady tu druhou mocninu krát 4, tak ta by se potom použila pro vyjádření. Problém je v tom, vždycky se tím tady násobí, takže aby to bylo numericky co nejpřesnější, tak měli bychom vybrat tu složku, která má největší absolutní hodnotu a tu potom použít ve jmenovateli nějakého dělení. Jo? Zase opět, tohle je postup spíš tak pro zajímavost. Nepotřebuji, abyste ho znali nazpaměť, já ho sám taky nazpaměť neznám. Prostě převod mezi maticí rotační 3x3 a mezi kvaternionem. Ještě jednou připomínám, kvaternion není jednoznačná reprezentace té rotace. Tu samou rotaci dostanete, když ten kvaternion dáte se zápornými znamenky. Jo? Takže tímhle ta nejednoznačnost tam taky prostě pak vznikne. Když bychom dali dvěma lidem tu samou matici a řekli na papír a tušku a řekli jim, helejte, dejte nám k tomu kvaternion, tak se klidně může stát, že ty dva lidé by každý z nich nám dali jiný kvaternion, který by v jednom případě by byl jakoby vynásobený tou minus jedničkou, jo? Že by tam byly opační znamínka u těch členů. Takže to se klidně může stát. Je to korektní, není to nic špatného. A proč všechny tyhle věci s těmi kvaterniony jsme dělali? Teď teprve ten slide číslo 26 ukazuje aplikaci těch kvaternionů. Proč tohle celé děláme? No, protože těmi kvaterniony budeme nejenom chtít reprezentovat ty orientace, ty rotace, ty otočení, ale budeme chtít i v tomto prostoru jednoduše interpolovat nebo aproximovat. My budeme chtít, aby, když to řeknu na tom letadle, aby to letadlo, tentokrát ne dopravní letadlo, které pomalu za 20 vteřin se otočí o 20 stupňů nebo kolik, ale budeme chtít vlastně interpolovat polohu akrobatického letadla, které udělá za jednu vteřinu dva oblouky vývrtky nebo něco takového, které se otáčí strašně moc, strašně rychle, tak tam by ty Eulerovy úhly prostě při interpolaci selhaly, protože z důvodu, jak už jsem říkal, prostor těch Eulerových úhlů a té zeměkoule je problematický, jsou tam póly, jsou tam nespojitosti, kdežto u těch kvaternionů je to jinak, tam se dá velice snadno a velice elegantně s těmi orientacemi pracovat a dá se hlavně mezi nimi interpolovat. Jedna z nejslavnějších operací, to máte tady na této řádce tučně, to se jmenuje SLERP, jako Spherical Linear Interpolation. Máte dva kvaterniony Q a R a pak nějaké reálné číslo T. Reálné číslo si představujte, že je v intervalu 0 až 1
A Q a R jsou dva kvaterniony, které reprezentují vlastně, dalo by se říct, otočení nebo orientaci toho tělesa na začátku, to je to Q, a orientaci toho tělesa na konci, to je to R. Jo, takže dvě orientace, dvě otočení. Teď je potřeba se chvilku, když tak to nechat projít hlavou. Já jsem doteďka říkal, že ten jednotkový kvaternion reprezentuje nějaké otočení, ale podívejte, jakoukoliv orientaci na svém pracovním stole najdete nějaký objekt, nějaké těžítko nebo nějakou tušku nebo cokoliv, co najdete. Zkuste si udělat následující takovou úvahu. Jakkoliv ten váš předmět z toho vašeho pracovního stolu vemte, zvedněte ho do prostoru a nějak ho otočte. Já teď proto nemám vlastně matematický důkaz, ale mezi jakýmikoliv dvěma polohami nějakého tělesa platí, že můžeme z jedné té polohy do té druhé udělat převod pomocí jedné rotace. Můžeme najít jednu osu otočení a jeden úhel, aby jsme těleso z té jedné polohy dostali do té druhé. Jakkoliv budete otáčet v prostoru nějakým svým, manipulovat s nějakým objektem z vašeho pracovního stolu, tak prostě mezi tou počáteční polohou a tou jakoukoliv novou existuje jediná rotace, která odpovídá nějaké ose v prostoru a nějakému úhlu otočení. A tou jednou rotací vlastně si můžeme představit, že je ten kvaternion. A ten kvaternion nejenom reprezentuje nějaké otočení, jak jsme to měli tady na tom slajdu číslo 23, ale on vlastně reprezentuje i tu orientaci tělesa. Takže jinými slovy, když letí letadlo nebo děláte simulátor třeba rally nebo simulátor treku, tak vždycky můžete polohu toho tělesa, o které jde, třeba toho letadla nebo toho náklaďáku, reprezentovat jako nějakou translaci, posunutí plus otočení. A to otočení jde reprezentovat čtveřicí čísel jednotkovým kvaternionem. Jo, takže to je nějaká poloha, teď může být pro počáteční bod, pro čas nula třeba. Řekněme si pro jednoduchost, teď budeme tu reálnou hodnotu t, já jsem říkal, že je v intervalu 0 až 1, tak si to teď představíte, že to je čas, který plyne od vteřiny, od sekundy 0 do sekundy 1. Jo? Máme jednosekundový děj. Na začátku to těleso bylo orientováno podle kvaternionu Q. Čili nemám tam, že na začátku ta vaše hračka z toho vašeho stolu ležela na stole, ale už ji máte zvednutou nad stolem a už s ní nějak manipulujete. Tak si představte, nejdřív si ji otočte do nějaké polohy, pak tu polohu změňte, otočte si ji do jiné polohy. Ta první poloha byla to Q, ta druhá poloha byla to R. A tahle ta sférická lineární interpolace zařídí, že můžeme libovolně pro jakýkoliv čas mezi nultou a tou první sekundou můžeme udělat prostě interpolaci, která vám z té první polohy otočí velice pěkně, elegantně to vaše těleso do té druhé polohy. Že to nebude vypadat nepřirozeně, bude to jakoby tou nejkratší, tou optimální možnou cestou nebo dráhu, nebo jak tomu říkat. Ono se to hrozně špatně kreslí třeba na slajdy. Tak já jsem se tady snažil to trošku jako nakreslit. Podívejte, nechtě třeba ta první poloha je tahle ta modrá šipka, a k ní jsem ještě nakreslil tu rotaci, abyste věděli ten třetí jakoby rozměr, který tady jinak u té šipky by nebyl vidět. A ta cílová poloha je tady to R. Vidíte, že ta šipka se takhle otočila doprava a ještě ale se protočila kolem té své osy. Vidíte, jo, že ta zelená šipka už teď míří nějakou jinam. Jo. Co jsme potřebovali? Tu modrou šipku nejenom, že potřebujeme takhle otočit do té zelené, ale současně po cestě, vidíte, musíme tím objektem otáčet kolem té jeho osy. A právě sférická lineární interpolace tohle to všechno za vás udělá. Tady je potom k tomu nějaká matematika, nějaké vzorečky. Ty vzorečky nejsou zase tak složité. Například přímo za pomoci konjugovaného kvaternionu a pomoci toho umocňování, které jsme měli, připomínám, tady na tom slajdu, tady jsme měli umocňování, jo, tady jako poslední řádka na slajdu číslo 22, bylo za pomoci právě té exponenci, tak jsme si tady řekli, že to vlastně znamená, že osa zůstává a jenom se tím téčkem při umocňování vynásobí ten úhel φ, takže už tam máme sinus t krát φ a kosinus t krát φ tady, jo, takže já se zase vrátím zpátky. Tohle je konjugovaný kvaternion, tohle je násobení kvaternionu, tohle je umocňování, které teď už umíme, ten úhel vezmeme, vynásobíme ho tím exponentem. A tohle je zase násobení. Takže tohle je nějaký vzoreček, který spočívá v aplikaci
dvou kvaternionových násobení, tu konjugaci ani nebudu říkat, to se jenom vymění znamínka, to je triviální. A pak umocňování znamená, že se to musí převést na ten úhel a vlastně by, kdybyste byli nešikovní, tak to uděláte tak, že cyklometrickou funkcí arcus sinus zjistíte ten úhel nebo arcus cosinus a pak ten úhel vynásobíte tím koeficientem t, tím reálným číslem a pak zase zpátky spočítáte ten sinus. Jo? Tak takhle by to samozřejmě šlo udělat. A je to jakákoliv mezipoloha v animaci přechodové mezi tím prvním q a druhým r kvaternionem. Jo? Takže tohle je asi nejslavnější interpolační vzoreček pro kvaterniony, který je samozřejmě v tomhle přímém tvaru se nepoužívá zase tolik, ale používá se v nějakých důmyslnějších vzorcích. Tady třeba myslím, že jeho vyjádření, kdybyste to chtěli dělat jinak, než jak jsem já teď říkal podle definice tady, tak myslím si, že tohle je takový nějaký alternativní vzoreček, jak by se to dalo počítat. Jo, musíte si samozřejmě vyjádřit ten úhel fi. Tohle by zřejmě byly násobením mezi skalárem a kvaternionem. Skalár a kvaternion, jo? Takže tohle by byl jakýsi takový aditivní vzorec, kde ovšem je prostě složité jako zjistit to fi, jo? Protože to fi, vy tady nikde nemáte to fi, jo? To fi se spočítá tak, že to je, že jeho kosinus je tady tato lineární forma. Co udělá slerp? Slerp najde takhle polohu toho počátku a toho konce a nejkratší možnou cestou provede to otočení a pak ještě správně provede lineárně od začátku až do konce změnu té orientace kolem té osy toho kvaternionu. Jo? Potom později budeme mít na přednášce kvaternionové spliny. Jo? Takže ty já se zatím teď nechám na později. My jsme zatím o nějakých splinech složitějších stejně ani nemluvili. O tom budeme mluvit až někdy později. Tady je jenom jako taková zajímavost, tady operace, která se tolik zase nepoužívá, kdybyste jenom pracovali s dvěma vektory. Nebyla by to tuhá tělesa, která má ještě tam jeden ten stupeň volnosti navíc. Kdybyste jenom dva vektory potřebovali jeden z nich zorientovat do toho druhého, ty vektory nech si označíme S a T, tak tady je vlastně jednoduchý způsob, jak zjistit tu osu rotace, protože to je jasné, prostě osa rotace musí být kolmý vektor na oba dva ty původní vektory, jo, takže tady je výpočet kolmého vektoru, vektoru U, podle kterého se to bude rotovat a úhel se zase spočítá docela jednoduchým způsobem a ten kvaternion, který by vám to udělal, by vypadal takhle. Jo? Takže tohle je jednodušší způsob, jak dva vektory na sebe transformovat, ale připomínám, tam by chyběla ta složka, kterou já tady mám těmi zakulacenými šipkami, prostě ty vektory nemají stupeň volnosti, že se nemohou otáčet kolem své osy, respektive to na nich není vidět. Jo? Takže kdybyste pracovali někdy s objekty, na kterých by nebylo vidět, jak se otáčí takhle kolem své osy, tak byste mohli použít zjednodušení, že jenom budete rotovat vektory. Jo? A tady je příklad toho kvaternionu, který by třeba tu rotaci těch vektorů udělal. A proto taky tady ten vzoreček, jo? Který tady vidíte dole napsaný v té závorce je jednodušší než prostě tohleto. Tohle je na výpočet mnohem složitější, protože tady je ta cyklometrická funkce velice nepříjemná situace prostě s tím, že musíme určovat ten úhel fi, kdežto prostě tady je to jednoduché, tady se to přímo dá takhle napsat. Tady je S krát T, to je skalární součin, to je triviální a skoro nic jiného tady není. Pak je tady vektorový součin, ale vektorový součin to není těžká operace. Pak je tady dělení. Tady je reální dělení, tady je vektorový součin a pak tady je nějaká odmocnina, jo, a to je vlastně všechno. Jenom chci připomínat, tohle je ten případ, že se otáčí vektory a ne tuhá tělesa. U tuhých těles by tohle to nestačilo. Pak mám tady, já nevím, jestli tomu mám věnovat ty 2 minuty času, ale když tak, jo, jako spíš takovou zajímavost. Když už jsme měli ten slerp s těma kvaternionama, tak bych chtěl jenom podotknout. To je čistě algebraický trik, jak se odvodí to, jak udělat slerp mezi dvěma objektama. To se vždycky dá udělat tak, že to je za pomoci obecného umocňování. Až máme obecné umocňování a umíme invertovat ty prvky toho prostoru. Máme rotační matice Q krát R a my víme, že rotační matice Q, když se invertuje, to je to samé, když se transponuje. Jo? Takže já už jsem tady napsal to transponovanou. Obecně slerp, lineární interpolace mezi maticí Q a mezi maticí R za pomoci koeficientu T by se dala napsat jako Q krát a teď je tady Q transponovaná krát R a to celý umocněno na T. Podívejte, to jako vypadá super. Než si uvědomíte to, že my neumíme matice umocňovat na obecný exponent. Jo.
to jakoby nejde, jo, to je prostě k tomu, to jste se takhle na přednáškách neučili, jo, jako lineární algebry. To umíme u těch kvaternionů, proč? Protože, jak už jsem říkal, kvaterniony jsou trošku něco jako taková malinko zobecněná komplexní čísla a u nich to obecné umocňování umíme, protože se tam jedná o nějaké úhly, které se jenom násobí tím exponentem, ale nic takového u těch matic není. Vlastně, jak by se vyřešila tahle situace s těma maticema, by se stejně nakonec musela vyřešit asi tak, že bychom jako výsledek dostali takové vzorečky, které by byly ekvivalentní tomu, že bychom ty matice museli nejdřív převést do kvaternionu a pak bychom ten slerp udělali stejně s těmi kvaterniony. Jo? Takže jenom takovou jako zajímavost, kdybyste se nad tím někdy chtěli filozoficky zamyslet, teoreticky s těma maticema nebo jakýmakoliv jinýma objektama, které mají umocňování a inverse, by se dal ten slerp taky napsat, ale bohužel u těch matic zrovna to obecné umocňování nemáme. Tady mám jakési shrnutí. Pro reprezentaci rotací nebo nějakých orientací jsme používali buď tu rotační matici, matici 3x3, nebo jsme si říkali, že jakoukoliv rotaci můžeme převést na osu rotace a na úhel. Si připomínám velice podobný způsob jako u toho kvaternionu, protože vzpomeňte si, jednotkový kvaternion tam taky vlastně měl jakoby vevnitř zakódovanou tu osu rotace a taky tam měl zakódovaný ten úhel, ale jo, ten úhel tam měl zakódovaný přes ten sinus jeho a kosinus. Tam přímo ten úhel uložený nebyl. Tady bychom měli úhel jako číslo reálné ve čtveřici. Jo? Třeba osu rotace bychom měli první tři složky toho čtyřsložkového vektoru a úhel bychom měli jako tu čtvrtou složku. Ovšem ty kvaterniony, jejich algebra a jejich systém je mnohem příznivější. Prostě je to tam jako geniálně postaveno, takže můžeme elegantněji to kombinovat. Tohle by se špatně kombinovalo. Dvě rotace vyjádřené takhle byste strašně špatně skládali dohromady. Připomínám, já už když už jsem to takhle začal, ten výčet, tak třetí položka, třetí možnost, třetí varianta jsou kvaterniony. Kvaternion, čtyři flouty v paměti, dokážeme velice dobře ho kombinovat a dokážeme ho dobře interpolovat. U těch rotačních matic výborně ho dokážeme kombinovat, protože to ty matice vezmeme a navzájem je vynásobíme. To je jednoduchý u rotačních matic. Tady to neumíme kombinovat. Kde se dá výborně těmi objekty transformovat, tak rotační maticí velice krásně můžete transformovat body i vektory. Výhoda rotačních matic, dobře se s tím transformuje. Můžete to dát do GPUčka, GPUčko velice masivně paralelně vám bude transformovat klidně třeba miliardu bodů každou vteřinu. U kvaternionů sice velice výhodně můžeme skládat a interpolovat, ale zrovna jednotlivé body nebo masově pomocí kvaternionu je otáčet. To nechceme. Já bych jenom tady takhle s dovolením předsvaknu zpátky. Jak se tím kvaternionem otáčelo? No to bylo tohle, co na tom slajdu 23 tady dole. Ten bod se musel takhle doplnit nulou a pak tady byly dvě kvaternionové násobení. Jo? Jedno a druhý. To nechcete, protože kvaternionové násobení je tohle. Vidíte, to je něco jako prostě 16 operací násobení. Tak 16 operací a dalších 16, 32 operací násobení pro převod, pro transformaci jednoho bodu byste potřebovali. Takže co máme tady podtrženo červeně a zeleně, to jsou ty části, které se doopravdy prakticky používají. Čili rotační matice se používá kdekoliv, kde potřebují masově opravdu tu rotaci provádět na nějakých datech. A kvaternion používám tam, kde potřebuji počítat krásně, elegantně interpolace, anebo kde potřebuji snadno skládat ty transformace. Takže praktické použití je nejčastěji takové, v nějakém animačním systému se pro reprezentaci těch otočení používají kvaterniony, ale když se to potom má provést, když se potom má provést ta animace třeba v reálném čase, prostě se má přehrát opravdu těch 20 nebo 30 vteřin toho nějakého divokého otáčení, nějakého toho akrobatického letadla třeba v nějakém simulátoru, tak se z toho dělají vždycky v každém frameu matice. A ty matice se používají pro násobení s těmi vrcholy té scény, vrcholy toho modelu letadla, třeba, když to takhle řeknu. Proč jsme se tady o tom povídali? Kvaternionama se velice krásně dělají ty interpolace, hlavně ty interpolace. To těma maticema nejde, to jsme si už nějak jako říkali, ty Eulerovy úhly se na to nehodí a matice jako takové nemůžete interpolovat, jo, to prostě by nešlo. Ale kvaterniony se výborně interpolují, takže se většinou
setkáte s nějakou symbiózou v animačním systému. Tohle se používá pro interpolace a pak se z toho ale udělá matice a ta se potom používá třeba v shaderu na vašem GPUčku, ve vašem zobrazovacím systému. Kdo by si o tom chtěl přečíst víc, tak jedno takové PDF-ko na slavném webu od Davea Eberleho geometrictools.com, tak se jmenuje ten web, a Rotation Issues.pdf je moc pěkný dokument, kde si můžete takovouhle možná ještě podrobnější a důkladnější diskuzi těch jednotlivých metod, jak ty rotace, reprezentovaci tam můžete přečíst. Teď si to nemusíte zapisovat, je to uvedeno na konci slideshow v sekci odkazu na literaturu. Jo? Takže rotation issues.pdf doporučuji jako materiál pro další studium pro někoho, kdo by si chtěl o této problematice načíst něco víc. Než se dostaneme k dalšímu tématu, tak mám pro vás tady připravenou jednu ukázku. Já tady na slidech najdu ten slide s těmi orientacemi a se sférickou lineární interpolaci mezi dvěma kvaterniony. Mám tu takovou real-timeovou aplikaci, která kreslí jednoduchou krychli, náhodně si vygeneruje dvě orientace a potom v takových animačních úsecích, které trvají asi jednu sekundu, tu krychli otáčí z té původní polohy do té cílové a potom zase zpátky. A je možnost si přepínat dva systémy. Jeden systém je interpolace pomocí Eulerových úhlů, to znamená interpolace těch úhlů a v každém snímku se spočítá ta poloha, ta mezipoloha, ta se vykreslí. A druhý systém je interpolace pomocí kvaternionů, pomocí právě toho slurpu. Já si tady můžu přepínat, asi vás nepřekvapí, která ta interpolace je tam zapnutá teď. Teď je zapnutá interpolace pomocí Eulerových úhlů. A všimněte si, jak nepřirozeně to vypadá. Tady na té jedné části prostě se to jakoby zakmitne, jo? Je tam prostě tak rychle se otočí, pak se jakoby zastaví, pak se vrátí a teprve se dostane do cílové polohy tam, kde ji potřebujeme mít na konci. Je to zrovna smůla, že byly ty koncové hodnoty vygenerovány tak, že to prostě pro ty Eulerovy úhly nebylo výhodné, ale vězte, že pro interpolaci pomocí kvaternionů je jakákoliv poloha úplně stejně dobrá, jakákoliv interpolace stejně dobrá. Teď přepnu interpolaci pomocí kvaternionů. Vidíte, krychle se kýve úplně přirozeně, není tam nějaká nepravidelnost a prostě takhle by to bylo mezi jakýmikoliv dvěma polohami. Teď zase přepnu Eulerovy úhly a úplně divně to tam zatáčí takhle. Já si schválně zkusíme si vygenerovat nějaké jiné koncové polohy. Možná tohle je taky zajímavé. Mod kvaternionový je přirozený, hladký. V podstatě, kdybych vám neukázal ten špatný mod, ten mod s těmi Eulerovými úhly, tak by vás asi ani nenapadlo, že to jde udělat jinak. Ale teď přepnu Eulerovy úhly. Už to nevypadá tak úplně hladce a třeba tenhle ten fialový rok, vidíte, tak hodně zatáčí doprava, pak zase se vrací zpátky doleva. Víc, než by bylo potřeba. Můžeme vyzkoušet i nějaké jiné koncové polohy. Zase mod s kvaterniony. A mod s Eulerovými úhly. Vždycky u těch Eulerových úhlů je nebezpečí, že když nám to nevyjde dobře, tak se to bude otáčet nepřirozeně. Bude to vypadat divně, bude jakoby, to půjde jakoby do zatáčky, když to řeknu hrozně populárně. Takže jenom pro vaši takovou představu, kvaternionové interpolování je zcela přirozené pokaždé, když se prostě mezi dvěma nějakými polohami má interpolovat a nějaký ten
systém interpolování mezi dvěma polohami jenom pomocí Eulerových úhlů nemusí být vždycky výhodný. Jak už jsem říkal, třeba pro nějaký ten simulátor letadla by to asi šlo. Jo. Pokud byste tam neměli nějaké úplně divoké akrobatické prvky letu toho letadla, tak by se i interpolování těmi úhly asi dalo snést. Ale prostě samozřejmě interpolování Eulerovými úhly má to nebezpečí vzniku nějakých nepříjemných prostě artefaktů v té animaci. Jo, takže tohle byla ukázka, kterou jsem vám chtěl jenom předvést, abyste k tomu měli nějakou praktickou představu. V druhé části naší přednášky si budeme povídat o aproximačních a interpolačních křivkách. Řekneme si tady úlohu, řekneme si, jak souvisí s, řekněme, s animací třeba v 3D grafice, uvedeme si trošku nějaké matematické teorie, ale ne moc, a potom si ukážeme jedny z nejpopulárnějších animačních křivek, včetně nějakých vzorečků, nebo prostě potom budete mít odkazy na literaturu, kdybyste si to chtěli někde nastudovat podrobně, kdybyste to potřebovali ve svém nějakém soukromém projektu. Úloha aproximace nebo interpolace. V zásadě, já to tady budu vysvětlovat na křivkách, ale podobné úkoly vlastně před sebou má i ten, kdo navrhuje systém, jak konstruovat nějaké oblé, hladké objekty ve 3D grafice. To znamená, v nějakém editoru, kdy se má konstruovat prostě hladká plocha, tak tam je vlastně podobný úkol. My chceme, aby uživatel toho modelovacího programu měl k dispozici nějaké jednoduché prostředky, jak ovlivňovat tvar toho objektu, který chce vytvořit. Časem se při editaci vytvořilo takové paradigma nebo vytvořil takový systém, že se uživatelům nabídla možnost umisťovat a posunovat v prostoru takzvané řídící body. Řídící body to jsou jakési významné body, kterými se třeba na povrchu toho předmětu určuje, kudy má ta plocha jít, anebo u animací jsou to takzvané keyframes, takové klíčové polohy, přes které má ta animace procházet. A potom na těch klíčových bodech je založena matematická interpolace nebo někdy i třeba aproximace, to znamená, že se ta skutečná spojitá křivka anebo třeba plocha, pokud se jedná o to modelování, se snaží těm řídícím bodům nějakým způsobem přizpůsobit. Jako hned na prvním slajdu bych chtěl tady říct rozdíl mezi aproximací a interpolací. Aproximaci, jejíž příklad vidíte tady nahoře, používáme tam, kde nepotřebujeme, aby ten hladký matematický objekt procházel přímo přes ty klíčové nebo přímo přes ty definiční body. Typickým představitelem je třeba B-spline aproximace. Když nepotřebujeme nutně, aby to těmi body procházelo, tak B-spline aproximační kubický spline je jedna z nejlepších křivek, krásně hladká, dobře se s ní pracuje, má lokální všechny potřebné vlastnosti a maximální spojitost derivací, ale bohužel má tu nevýhodu. V praxi často je tam ten požadavek, aby se nejednalo o aproximaci, ale interpolaci. Takže druhá definice, interpolace je takový systém, kde potřebujeme, aby ten objekt hladký, který konstruujeme, procházel přesně těmi místy, které jsme zadefinovali. V tomto případě nějaké řídící body, třeba keyframes u nějaké animace, klíčové body. A když se modeluje tvar plochy, třeba pro karosérii automobilů nebo pro tvar trupu letadla nebo nějaké lodi, tak tam jsou zase ty řídící body místa, kudy chceme, prostě, aby přesně ten povrch toho automobilu třeba procházel. Typickým představitelem interpolace je třeba Cutmull-Romův spline, který taky dneska budeme mít. Na prvním slajdu je tady pár matematických definic, které se týkají spojitosti. Spojitost této oblasti počítačové geometrie se rozděluje na geometrickou a analytickou spojitost. Té geometrické se říká G-spojitost někdy. Geometrická spojitost znamená, že nám jenom záleží na tom, jak to bude geometricky vypadat v tom prostoru. Nezáleží nám na tom třeba, jakým způsobem se po té křivce bude pohybovat nějaký bod v nějaké animaci. Naopak analytická spojitost, ta si všímá i toho třeba, jakou rychlostí se bod třeba po té dráze, po té křivce pohybuje. Podívejte, když konstruujete trup letadla, nebo trup nějaké lodi, nebo karosérie auta, tam je úplně jedno, tam se ve skutečnosti žádné body po tom povrchu nepohybují. Tam se jedná o ten výsledný tvar.
Takže pokud se jedná jenom o výsledný tvar, tak nám úplně dostačuje G-spojitost. Ale pokud se jedná o animace a o nějakou dráhu tělesa nebo dráhu nějakých součástek nebo součástí nějakého animovaného objektu, tak pak nás bude hodně zajímat i ta analytická spojitost. Dalo by se říct, že vždycky se k tomu velkému G anebo velkému C připisují čísla, kde když je tam číslo 0, tak je to jenom spojitost, že to není nespojité, že tam prostě najednou není díra, by se dalo říct v té křivce, že najednou ta křivka neskočí prostě skokově do nějakého jiného místa. Spojitost úrovně 0. To je ta spojitost, kterou jste používali třeba v matematické analýze. G1 je spojitost tečny. Jinými slovy, v analýze bychom řekli spojitost první derivace. G2 je spojitost druhé derivace, nebo geometrii, spojitost křivosti a tak dále. U těch C spojitostí je to podobně, tam je to tak přímo, že C0 je vlastní spojitost, C1 je spojitost první derivace, C2. Já se vrátím k té aplikaci. C spojitost se používá hlavně při animacích, takže C0 spojitost je, aby to neskákalo v prostoru, když pohybujete s časem, tak aby najednou nespojitě se nějaký objekt neobjevil na nějakém jiném místě prostoru, něco jako teleportace, prostě červí díra. To C0 spojitost nám říká, objekt se musí pohybovat plynule a nesmí najednou zmizet na jednom místě a objevit se na místě druhém. To by bylo C0 nespojité. Druhý takový pojem je rychlost. Chceme často, aby byla spojitá rychlost, aby se skokově neměnila rychlost. Ono ve fyzikální realitě se nikdy skokově rychlost měnit nemůže. Objekt se pohybují nějakými rychlostmi, protože na ně působí nějaké síly a ta není možné, aby najednou nekonečně velká síla po nějakou nekonečně krátkou dobu zapůsobila na nějaké těleso, aby ono skokově změnilo svoji rychlost. Většinou působí síla tak, že i vidíme prostě, že pokud se nejedná o nějaký speciální pokus s nějakým střílením, nějaké střelnici, tak většinou vidíme, jak těleso nebo jeho část zrychluje nebo zpomaluje. Když narazí prostě, já nevím, míček do nějaké stěny, tak když si to natočíte nějakou kamerou, tak vidíte, že ten míček narazí do té stěny, zdeformuje se a jeho rychlost se pomalu zmenšuje na nulu a pak se zase třeba pružně odrazí opačným směrem. Zpátky k tomu C1. C1 je spojitost rychlosti a v reálném světě vždycky ta spojitost rychlosti existuje. C2 by se dalo říct, že je spojitost zrychlení. A to už se v reálném světě můžete setkat se situací, kdy to zrychlení spojité není. Skoro by se možná to dalo přirovnat tím, jak točíte třeba volantem. Kdybyste dokázali strašně rychle otočit volantem, tak se prostě ta spojitost toho zrychlení v tom místě, toho zlomu, kde byste rychle prostě zatočili tím volantem, tak by skoro došlo k té nespojitosti typu C2. Jinak pochopitelně v reálném světě, kde máte jenom konečnou sílu, která tím volantem otáčí, tak nemůžete ani dosáhnout nespojitosti C2. Ale když se to počítačově simuluje nebo když se to počítačově modeluje, tak pochopitelně ty nespojitosti by tam mohly být. Jako příklad u nějakých křivek třeba modelovacích, tak nespojitost C2 by třeba bylo, kdybyste na přímku namázali oblouk kružnice. Jo, v tom místě, kde by se ta přímka navázala na oblouk kružnice, tak tam by byla prostě nespojitost. A víte, že dobrý konstruktér třeba železnice nikdy nesmí na rovný úsek rovnou navázat ten prostě úsek s nějakou křivostí, ale tam se navazuje postupně, tam se pomaličku ohýbá ta poslední kolej, řekněme, je už maličko ohnutá ve směru té zatáčky, aby pak ta zatáčka nepřišla najednou. Jinými slovy, když pak pojedou pasažéři ve vlaku do té zatáčky, aby to najednou s nimi nehodilo takhle na stranu, no? To, že to s vámi hodí na stranu, znamená, že tam je nespojitost typu C2. Tak, a teď jak je to v té počítačové animaci nebo při tom počítačovém modelování? Tak když budeme počítačově modelovat, budeme chtít získat nějaký tvar, tak je nejčastější požadavek, aby tam byla spojitost, když ten tvar má být hladký, tak potřebujeme spojitost G2, spojitou křivost. Když děláme animaci, tak je také téměř vždycky požadavek, aby byla spojitost typu C2. Někdy možná spojitost typu C1 by byla ještě akceptovatelná, ale většinou chceme spojitosti C2 a větší. Jinými slovy, spojitost druhé derivace podle času.
Jaká je historie tohoto oboru nějakých těch aproximačních nebo interpolačních křivek a ploch? Bouřlivý rozvoj odvětví nastal přibližně v polovině minulého století, kde se automobilky začaly zajímat o to, jak tvary, řekněme karoserií, jejich výrobků vypadají a kde se začaly používat nějaké první počítačové systémy k jejich modelování. Slavní počítačoví geometři nebo matematici, který tyhle ty plochy navrhovali, najdete tady na tom slajdu Pierre Bézier, velice slavný zaměstnanec firmy Renault, který tam byl až do roku 75, vymyslel dokonce plochy, podle kterých se do dneška, ta plocha se jmenuje Bézierova, nebo Bézierova plocha, nebo Bézierova křivka. De Castellau byl zase zaměstnán u firmy Citroën. Americe v leteckém průmyslu o pár let později James Ferguson udělal nějaké významné objevy a významný přínos do teorie a praxe nějakého modelování. Fergusonovy křivky jsou jedny z nejslavnějších C2 splajnů, které se používají. Byla tam ještě ta matematická větev, kde to používali, řekněme, vědci, kteří přímo třeba nepracovali na nějakých firmách a odvodili různé systémy, třeba jak to konstruovat. Třeba Gordon s Riesenfeldem se jim podařilo až v 70. letech nějakým způsobem uchopit celé toto odvětví a původně separátní Bézierovy a B-spline křivky se jim podařilo spojit dohromady a dneska se to vlastně už vykládá a chápe, jakože to jsou jenom různé formy toho samého principu. Jo, ale abyste věděli, hlavním takovým hybatelem v minulém století byl automobilový a konstrukční průmysl na letadla a na lodě. To byli hlavní zákazníci. Jak už jsem říkal, ten v dnešní době velice populární systém se někdy nazývá freeform editing, nebo freeform curves, nebo freeform surfaces. To znamená, jsou nějaké řídící body, vy jako uživatelé toho systému s těmi řídícími body hýbete, prostoru nebo v rovině, já to tady všechno mám na slajdech v rovině, ale můžete si to představit i v prostoru. A jak s těmi kontrolními body hýbete, tak se ta křivka neustále překresluje, aby splňovala ta daná kritéria. Třeba tenhle systém určitě znáte z nějakých vektorových editorů, kde si nastavíte, že chcete nějakou křivku určenou nějakými body. Ty body tam jako nejdřív tu křivku nakreslíte a pak se vám tam takovýhle kuličky, puntíky na té křivce nakreslí a vy pak můžete jednotlivými body hýbat. A víte, že to pořád bude překreslovat křivku tak, aby ten váš nový bod, ta jeho nová poloha se stala průchozím bodem pro tu křivku. Ale pořád ta křivka bude mít nějaké požadované vlastnosti a žádané vlastnosti jsou například ta vysoká spojitost, anebo dokonce v tom řídícím bodu, jak je tady takhle naznačena taková krátká čárka, tak ta čárka znamená, že vy chcete zadefinovat místo, kterým má ta křivka procházet a současně chcete zadefinovat tečnu, kterou v tom místě má ta křivka mít. Jo, tak to je výhodné, za čas si každý počítačový designér na tohle to zvykne, i když to není matematik, a prostě úplně přirozeně a velice efektivně bude s tím systémem pracovat. Bude ty body posunovat a bude naklánět ty jejich tečné vektory, aby dosáhl nebo dosáhla požadovaného tvaru. Kromě toho teda, že tady máme řídící body, kterými to musí procházet ještě, a třeba ty tečné vektory, ještě preferujeme lokalitu. Lokalita znamená, já to tady ukážu třeba na tomhle příkladě, a pak ještě později budeme mít nějaké ukázky. Představte si, že chcete v tomhle místě, aby ta křivka procházela trochu do větší výšky. Vezmete tenhle řídící bod a posunete ho třeba o půl centimetru nahoru. Lokalita znamená, že ale nechcete, aby se celá křivka, která může třeba procházet kolem celé této plochy, aby se pohnula tím, že pohnete tenhle jeden řídící bod. Vy chcete editovat tu křivku jenom lokálně. A většina spline křivek a takových těch běžných systémů tu vlastnost lokality právě má. To znamená, když to řeknu úplně tak v ideálním případě, pohnete s tímhle řídícím bodem, tak ono to překreslí, předefinuje tenhle ten úsek, už bude procházet trochu výš, pak tenhle úsek, to je nutnost, jo. Ale tenhle už a pak tady tenhle ten navazující, které tady třeba ani nevidíte, ty se nezmění. To je úplně ideální. Pro uživatele takového systému je ideální, když se může jenom hýbat lokálně s jednotlivými úseky té křivky anebo té plochy. Jo? Takže lokalita, controllability, to znamená schopnost kontrolovat nebo schopnost řídit přesně, kudy ta křivka má procházet, včetně třeba tečných vektorů, to jsou takové nejdůležitější vlastnosti. Teď trochu nějaké teorie, ale teorie nebude vůbec nějak složitá. Obecně budeme vždycky pracovat s křivkami zapsanými
nějakém parametrickém tvaru. Parametrický tvar znamená, že bod na křivce je definován pomocí nějakého parametru t, který nejčastěji probíhá interval 0 až 1. Pro počátek křivky je t rovno 0, pro konec křivky je t rovno 1 a potom spojitě mezi tím. Taková obecná freeform křivka třeba může vypadat takhle, že to je křivka definovaná nějakou soustavou n řídících bodů, ty body jsou označeny p0 až pn-1. V tomto případě pro nějakou kubickou křivku jsou tam 4 řídící body. Tady jsou nějaké váhové funkce a tohle je algebraicky zapsán prostě vzoreček parametrický bodu na té křivce. Jo, takže sem se do vektoru nějakých váhových funkcí dosadí ten aktuální parametr t. Tady je jakási lineární kombinace, tohle jsou váhové funkce. Ono se tomu z pochopitelných přirozených důvodů říká váhové funkce, uvidíte ještě hned později. Ty váhové funkce jakoby míchají tu polohu toho aktuálního bodu na křivce za pomoci těch kontrolních bodů, které tu křivku definují. Takže takhle to hodně často vypadá. Proč jsou to váhové funkce, máte hned tady na poslední řádce toho slajdu. Z nějaké podmínky, aby ta situace byla přirozená, aby se chovala přirozeně. Podmínka se jmenuje Košiova podmínka. Košiova podmínka znamená, že chceme, aby tam komutoval takový nějaký diagram. Ten diagram tady přímo nemám, ale řeknu to ústně. Představte si, že tuhle tu situaci máte a pak, že použijete transformační matice, kterými třeba celý tenhle ten systém těch 4 řídících bodů a toho úseku té křivky chcete třeba otočit o 40 stupňů doleva. Co je přirozené? Aby ten systém se choval tak, že stačí otočit o 40 stupňů doleva jenom ty řídící body a pak se ten zbytek tady té křivky, tady ta tlustá černá čára dopočítala. A teď je přirozené požadovat tu podmínku, aby ta křivka po transformaci těch řídících bodů vypadala, jako kdyby se tato výsledná křivka v té původní poloze transformovala jako množina bodů. Jo? Čili aby bylo jedno, jestli transformujete řídící body, anebo už tu výslednou křivku, aby byl výsledek po každý stejný. To je úplně přirozená podmínka a rovnou vám řeknu, prakticky nikdo netransformuje tady ty výsledné body. Vždycky každý člověk transformuje ty body, které tu křivku zadávají. A aby se to rovnalo, tak musí platit Košiova podmínka a když byste malinko použili nějakou elementární matematiku na tady tuhle první rovnici, tak by vám vyšlo, že Košiova podmínka je splněná tehdy, kdy pro každé t platí tato rovnice c dole. Jinými slovy, váhové funkce mají tu vlastnost, že vždycky součet váhových funkcí pro to dané t všech těch váhových funkcí dohromady dá jedničku. Proto se tomu taky může říkat váhové funkce a z toho plyne pak, vlastně by se dalo říct jako důsledek, vlastnost konvexního obalu. To pak znamená, že ta křivka výsledná, která je definovaná těmi řídícími body podle tohohle vzorečku, jo, když si do toho takhle tohle zabudujete, tak hned vás napadne, že vlastně každý bod té křivky leží v konvexním obalu těch řídících bodů. To musí být vlastně v podstatě definice. Konvexní obal znamená, že je to nějaká lineární kombinace a když ty koeficienty všechny jsou mezi 0 a 1 a jejich součet je 1, no tak je to konvexní obal. Tady ještě takový obrázek z historie, ještě než byly ty počítače, tak se třeba trupy lodí navrhovaly za pomocí takzvaných splajnů. Já tady teď za chvilku možná řeknu jenom tak malinko neformálně, co to je spline, co to je spline křivka. Jak to vzniklo? Spline se říkalo tomuhle tomu pružnému pravítku, které se používalo prostě při konstrukčním kreslení, takže se to pravítko umístilo na ten výkres. A pak tady byly jakési kachničky, nebo takové, tomu se říká DAX tomhle, tak já nevím, jak to říct česky, kachničky, takové kotvy, které v některých místech ty splajny podepřely a ukotvily vlastně. To byla hodně těžká věc, jo? Ta jedna kachna mohla vážit třeba kilo klidně, aby takový závaží, který upevnilo tu křivku v nějakém jednom konkrétním místě, tam, kde jste ji chtěli mít. No a teď k čemu se to používalo? Ten spline, to pravítko ohebné se umístilo a když jste s tím byli spokojení, tak pak jste vzali tušku nebo nějaké pero, podle něj jste udělali prostě tu křivou čáru na ten výkres. Jo? A takhle se jednotlivě vyráběly třeba tvary žeber při konstrukci lodí, nebo později potom se takhle dali dělat profily třeba křídla letadla a tak podobně. Jo, takže byly k tomu takovéhle mechanické prostředky, pružné pravítko, kterému se říká spline, a jakási sada závadžíček, takových kachniček, které za to táhly. Tady jsou jenom kachničky typu, že to napevno zakotví. Vidíte, to jsou pevné tady
jakoby kotvy, ale pak může existovat v matematice nebo ve fyzice jsou definovány jakoby hybatele, které jsou typu, že tady není pevné ukotvení a že je tady nějaká pružina, jo, jako tedy jakoby síla. Když tady umístíte tuhle kachničku, tak přesně v tomhle místě vždycky to pravítko bude procházet. Jo. A kdybyste chtěli jenom jako s tím pohnout nějakým směrem, třeba směrem trochu dolů, jak byste tam mohli dát gumičku nebo nějakou pružinu a ta by za to jakoby tahala trochu. To by byl jiný způsob ukotvení a takový se, myslím, v praxi tolik nepoužíval, ale řekněme, v matematice by se i to zakotvení pomocí těch pružin dalo taky nějak definovat. Proč to takhle je výhodné, že to v praxi souvisí tvar té křivky s tím pružným pravítkem? No, protože pravítko podle nějakých zákonů pružnosti ve fyzice vždycky nabývá takového tvaru, který je energeticky nejméně náročný. To pravítko se nakonec přizpůsobí těmhle požadavkům. Jo, tohle jsou požadavky. Vy tam dáte ty kachničky, ukotvíte to a to pravítko ten zbytek vytvaruje tak, aby tam byla minimální deformační energie. Prostě zminimalizuje se ta energie. To je ten princip. Tohle se pak matematicky dá přenést prostě do oboru, já nevím, matematické analýzy nebo nějaké té konstrukční geometrie a tam se dají ty spliny vyjádřit jako třeba řešení nějakých úloh z fyziky, které také vlastně znamenají optimalizace, minimalizace nějaké vnitřní energie toho pravítka. Ale to dělat tady nebudeme. Možná teda slibovaný, jenom velice stručný, neformální popis toho, co je to spline. Když někde uslyšíte o splinech, tak prosím vás, spline není nic jiného, než je to nějak spline funkce. Není nic jiného, než nějaká funkce, která je po částech polynomiální. A právě to po částech je důležité. Kdyby to byl jenom jeden polynom, tak se tomu neříká spline, ale polynom. A když je několik různých polynomů, které na sebe napojíte v nějakých uzlech napojení takovým způsobem, že bude v tom bodě toho napojení zachována maximální spojitost, maximální možná spojitost, tak se tomu výsledku říká spline. Jo, takže spline je funkce po částech polynomiální, je tam splněná nějaká podmínka, že když ty části na sebe v těch krajních bodech navazují, tak tam mají maximální možnost spojitost. Rovnou bych řekl, maximální možná neznamená absolutní spojitost. Kdyby tam byly všechny stupně spojitosti, všechny derivace byly spojité, tak to vám jednoduše algebraicky vyjde, že by ty dva polynomy musely být shodné, totožné. A já jsem hned se k tomu ohradil. My chceme mít různé polynomy, my nechceme mít jeden. To by se tomu říkalo polynom, to bychom tomu nepotřebovali říkat spline. Spline je to tehdy, když jsou to různé polynomy napojené tak, aby tam bylo maximální počet spojitých derivací. Tak a teď, kolik je to ten maximální počet spojitých derivací? Třeba když byste měli polynomy stupně 3, tak můžete mít spojité druhé derivace. Třetí už ne. Kdybyste si tam dali podmínku na spojitou třetí derivace, jak by vám vyšly, že ty dvě funkce musí být shodné. Jo, ale můžete dva různé polynomy třetího stupně na sebe napojit a mít tam spojitou druhou derivaci v tom místě toho napojení. Pochopitelně spojitou i první derivaci, i nultou derivaci. Nultou znamená i ta hodnota, že je spojitá i první derivace a druhá derivace. Třetí už nemusí obecně být, nebo respektive třetí derivace tam není, protože to by pak nebyly dva různé polynomy. Takže takhle nějak to funguje. Jedná se tam teda o tu C spojitost, jo? Spojitost přímo mezi těmi derivacemi. A hned nebudeme si tady o těch splinech nic odvozovat, ani nepůjdeme do nějaké matematické teorie. Mimochodem o tom snad jsou na matfizu přednášky v Karlíně, myslím, že docent Zbyněk Šír přednáší v té své pokročilé přednášce o geometrickém modelování, něco o splinech, takže to si když tak běžte na nějaké jiné přednášky. Já teď to tady budu prakticky prezentovat v takových tvarech, který by mohl použít počítačový grafik, pomlčka programátor. Tady je způsob, jak zapsat parametricky nějakou křivku, která je polynomem stupně n. Jo, vidíte, dá se to zapsat tak, že tady je taková vysoká matice se třemi sloupci a mnoha řádkami, teda těch řádek je n plus 1. Jo. Řádky jsou xn, x minus n, n minus 1 a takhle až x1 a x0, takže jich je tam n plus 1. A tahle ta
Taková obdélníková matice se zleva násobí vektorem, ve kterém figuruje právě ten parametr t. A ten vektor je tam v nulté první až v nt mocnině. Jo? My máme tam požadavek, nebo my konstruujeme polynom stupně n. To znamená, smí tam být maximálně nt mocnina. A tímhle se udělají všechny ty členy mezi, od absolutního členu až po ten člen, ve kterém je právě ta nta mocnina. Takže takhle se to dá formálně napsat. Je to jakýsi součin vektorový, pardon, maticový součin. Velké T se myslí matice, ve speciálním případě teda tenhle řádkový vektor, a velké C se myslí takováhle kontrolní, se tomu někdy říká matice. To by bylo ale nepraktické. Takhle to sice rozepsat jde, ale takhle se to pro nějaký účely odvozování nepoužívá. Často se to velké C ještě rozděluje na jakýsi další dvě matice. Jo? Že se to velký C tady tohle, rozděluje vlastně na nějaké koeficienty, na nějakou reálnou matici, která má velikost n plus 1 krát k, a potom na nějakou množinu k geometrických prvků. Já teď nebudu říkat, co ty geometrické prvky jsou, protože to mohou být různé věci, ale můžete si představit, že třeba geometrické prvky pro tuhle tu křivku, to byly tyhle ty čtyři řídící body, jo? P0, P1, P2, P3. A nebo by to třeba mohly být nějaké body a nějaké tečné vektory, jo? Že by něco z toho byly body a něco z toho by byly vektory. A nebo úplně nějaký divoký příklad, třeba byste tam mohli mít nějaký kvaternion ještě uvnitř. Jo? Tak prosím vás, to jsem si teď úplně vymyslel, jo? Takovou definici křivky neznám, ale prostě jenom chci říct obecně G je jakýkoliv nějaký geometrický prvek. A tohle je jenom takový způsob, jak ještě tady to obecné C rozepsat do malinko uživatelsky přívětivějšího tvaru, že tady už jsou prvky, které tomu uživateli něco říkají. Tady jsou nějaké jednotlivé třeba body, kterými ta křivka má procházet, a pak jsou tam třeba nějaké tečné směry, třeba které má ta křivka zachovat v těch jistých bodech. A tady ten převod mezi tím C a mezi tím G je pomocí nějaké matice koeficientu, tady to jsou reálná čísla. Jo? Takže když to celé shrnu, tady co je na tom slajdu, tak parametrický bod na té křivce se dá napsat jako součin T krát velké M krát velké G, přitom T je vektor, kde jsou jenom ty mocniny toho T. Velké M jsou nějaké koeficienty, to většinou zadává typ té křivky, a až to velké G jsou prvky, které edituje uživatel. Jo? To jsou nějaké body třeba řídící to té křivky. Tady to máte zrovna napsané pro kubickou křivku. Jo? Když by to malé n bylo rovno třema, kdyby to byla kubická křivka, tak si T, M a G představte jako T. Konkrétně M je 4x4 matice, tabulka reálných čísel, a G jsou 4 nějaké body třeba v prostoru nebo v rovině, které tu křivku mají definovat. A půjdeme na nejjednodušší křivku. Pro jednoduchost můžeme v rovině to udělat, ale jak za chviličku zjistíte, jestli je to v rovině nebo v prostoru, na tom vůbec nezáleží. Podívejte, to je ten vtip. To TMG, tady v případě té Fergusonovy křivky, nejjednodušší takzvané Hermitovy kubické křivky, je to tak, že tady je nějaký záhadný soubor čísel. Jo? Až když potom byste to později nějak analyzovali, tak byste si mohli říct, aha, tady ta jednička je tam proto, že chceme, aby koncový bod byl tohle a tohle. Prostě něco takového byste si tam mohli nakonec tom vyčíst, ale teď se na to chvíli můžeme dívat jenom, že to je tabulka nějakých záhadných čísel velikosti 4x4. A tady v tom posledním, v tom Gčku, jsou počáteční bod té křivky, koncový bod té křivky a pak nějaký T0 a T1, to já vám rovnou řeknu, T0 je tečna na začátku křivky a T1 je tečna na konci křivky. Sada těch koeficientů byla tak šikovně zvolená, že když to takhle máme, tak nám vzniknou tyto obrázky, tyto křivky. Křivka je vždycky to tlustě černé, prostě jo. Tyhle barevné, to jsou ty tečné vektory, a ty kuličky různě obarvené, to jsou ty koncové body. Takže P0, P1, křivka vychází z P0 a má takovýhle teční vektor na začátku. A vidíte, ona by normálně třeba do P1 došla takhle pěkně v klidu nějakým jenom obloukem, jenomže my jsme si dali schválně tu velikost, absolutní velikost toho tečného vektoru na začátku tak velikou, že ona se musí takhle vytočit takovou smyčkou, aby se pak dostala se do toho koncového bodu. Můžete si představit T0, že vektor rychlosti toho bodu, kde se bude pohybovat na začátku, že to bude nějaká animace, kde bude ten bod se potom po té dráze pohybovat, ale bude mít ještě navíc svoji rychlost. Takže my jsme
vlastně způsobili, koukněte, já to trošku kinematicky vysvětlím, teď ten obrázek úplně vlevo. My chceme, aby se nějaký bod dostal z polohy P0 do polohy P1, jenomže je tam okrajová podmínka, že v okamžiku P0 má ten bod ohromnou rychlost, která jde tímhle směrem, a prostě on by nestačil jakoby zbrzdit, aby se tady dostal do toho bodu P1. Tak musí vytvořit takovouhle smyčku. Jo? Prostě byste strašně rychle autem jeli a teď jste věděli, že musíte kolmo vyjet prostě z nějakého dvora nějakou bránou. Byste nemohli takhle rychle, nezvládli byste takhle rychle zatočit, abyste do té brány se dostali. Byste museli jet takhle a naopak levotočivou zatáčku byste se dostali do kolmého směru na tu zeď a tou bránu byste pak takhle rychle mohli projet. Výsledná rychlost, výsledná tečná v bodě P1, v tom koncovém, je dokonce, jak vidíte, možná dokonce v absolutní hodnotě vyšší ještě ta rychlost, než byla na začátku. To je ten další důvod, proč to nemůžeme takhle zabrzdit a zatočit. Protože bychom tam nenabrali tu celkovou rychlost, která byla předepsána v tom koncovém bodě. Jo? Takže si to představte. Auto začíná tady a má takovou ohromnou rychlost a má skončit tady a má mít tuhle tu rychlost. No tak se to nedá udělat jinak, než takhle smyčkou. Takhle to zatočí. Tady jsou nějaké dva další příklady. To už z mýho pohledu ten první byl takový nejzajímavější. Ty další už jenom mám, můžou potvrdit, že se to chová tak, jak jste tomu asi porozuměli, tak se na to chvilku tady můžeme podívat, ale tam už není nic jakoby překvapivého. Jo, vždycky je tam počáteční bod a ten směrový vektor, řekněme té rychlosti v tom počátku, pak je koncový bod a vektor koncové rychlosti. A zase tady odsáď. Nejdřív to jede nebo letí velkou rychlostí svisle nahoru a pak chceme, aby to letělo takhle šikmo nahoru, jak se to musí prostě zabrzdit, otočit, vrátit a ještě nabrat zase tu rychlost, vlastně, aby mířila takhle šikmo nahoru. Tohle jsou Hermitovy kubiky, které vymyslel Ferguson. Teď vidíte, že v té matici G, jo, v tom třetím prvku, jak když to ještě jenom vrátíme, tady vždycky T, M, G, tak v tom G, pro tu Fergusonovou křivku se dokonce míchají spolu body a vektory, nebo vektory rychlosti, dokonce to jsou rychlosti, vektory rychlosti, kdybychom to použili fyzikální terminologii, a tohle jsou body. Vůbec to nevadí, pokud to má stejný rozměr matematicky, jako pokud je to třeba trojsložkový vektor, vůbec není problém tady spolu míchat vektory, body, třeba s nějakými vektory. Základem interpolačních křivek pro animaci jsou právě tyhle ty Fergusonovy hermitovské křivky. Podívejte, to, že v jednom bodě definujeme, že to tím bodem musí procházet a současně tam definujeme tečnu, to je velice mocný nástroj a v podstatě velice užitečný. A mohly by se tyhle křivky takhle vzít a na sebe navazovat. Jo, mohli bychom teď P1 a T1 vzít jako zase P0 a T0 pro nějakou další křivku. Já vlastně víte, co já použiju tenhle obrázek, co mám na tom slajdu. Představte si, že bychom tuhle první křivku chtěli napojit na tu druhou, na tu zelenou, na tuhle. No tak co? Tak bychom tenhle bod a tenhle vektor použili jako ten počáteční, tenhle a tenhle vektor jako koncový a nechali bychom takhle mezi to dogenerovat další křivku. Jo? A klidně bychom tohle zase zelené mohli napojit na to růžové, tam by to bylo asi hodně divoké, takhle by se to zatočilo, ale prostě ta křivka by se dopočítala. Jo, museli byste na začátku mít tohle P1, T1 a na konci tohle P0, T0, tohle to růžové, a ona by se tam dogenerovala, ta křivka. Jenomže podívejte se na to teď trochu prakticky. Počítačoví animátoři nebo grafici nebo lidi, kteří pracují s počítačem, ale nejsou to matematici, by asi nechtěli tam definovat ty teční vektory. Málo kdy, obzvlášť třeba v 3D animacích, tam nechcete pracovat s nějakýma tečnýma vektorama. Takže celá problematika animačních křivek ve 3D spočívá v tom, že chceme, aby ty tečné vektory se dopočítali nějakým způsobem automaticky, aby animátor jenom zadal klíčové body, takzvané keyframes, nebo ty body, kterým musí ta animační křivka procházet, ale aby animátor nemusel tam ty tečny definovat, aby se to dopočítalo samo automaticky. A dostaneme množinu několika velice populárních systémů animačních křivek, interpolačních. Připomínám, interpolační znamená, že to přesně prochází těmi body, kterými jste si určili. Vy, jako uživatel, jako animátor, určíte, že to má projít tímhle bodem
A ta matematika zajistí, že opravdu ten objekt, jak letí potom při té animaci tím vzduchem, že tím bodem projde. Ale nechceme po těch animátorech, aby tam někde pracovali s nějakými tečnými vektory. Představte si, to jsou často umělci, nechcete být v pozici nějakého programátora, který animátorovi umělci vysvětluje, co je to tečná. Jo? Prosím vás, to nechcete opravdu. Animátor nechce vědět, co je tečná. Animátor chce mít systém, že si rozmístí v prostoru body a ten program mu tam pak těmi body krásně proloží nějakou křivku. On tomu ani nebude říkat možná křivka, on tomu bude říkat dráhu animace, nebo já nevím. Ale vy sami víte jako programátoři, matematici, že tam musí být nějaká tečna, ale nechcete, aby to ten uživatel věděl, aby s tím musel manipulovat. Jedny z nejslavnějších jsou Cutmull-Romovi, což je speciálním případem tzv. Cardinal Splines, což je speciálním případ Cochranek-Bartel Splinu. Tomu se někdy říká KB Spline nebo TCB Spline. Já teď nevím, jak to na těch slidech mám, jo, já to mám od těch nejsložitějších, jo, takže my začneme hned tím nejsložitějším, TCB křivka nebo Cochranek-Bartels křivka, KB spline. Na tom je zajímavé, že Cochranek byl opravdu původem Čech, který pracoval u firmy Autodesk na 3D studiu v animační části prostě a opravdu vymyslel, s tím Bartelsem zřejmě, vymysleli takovéhle vzorečky, které umožňují dopočítávat tečně, já bych zrovna chtěl říct, to bych chtěl připomenout. Tyhle ty vzorečky, o které tady jde, u toho KB splineu, ty se vůbec netýkají těch bodů řídících, přes které musí ta křivka projít. Tam je to dané. To, co se jenom u těch animačních křivek řeší, aby se nějak automaticky dopočítaly ty tečny. Když se tady takhle vrátím k obrázku, který jsme měli před chvilkou, to je jako kdybyste nechali uživateli jenom definovat tyhle ty puntíky, přes který má ta křivka projít. A ten systém sám dopočítá takové tečně, aby to s nimi hladce takhle prošlo. Aby to hladce, ta dráha toho animovaného tělesa, aby hladce procházela těmi zadanými body. Jo, takže o to tady jde. Vrátíme se na ten slide číslo 41, kde jsou ty vzorečky. Cochranek a Bartels vymysleli takový systém, kde se kromě sousedních řídících bodů toho splineu, jo, připomínám, jsme v bodě PI a máme k dispozici ještě sousední řídící body PI-1, to je ten předchozí, a PI+1, to je ten následující. A potřebujeme definovat tečné vektory. Na tom počátku, to je LI, a na konci té RI. Jo, takže mám, jenom vycházím z řídících bodů, což je posloupnost P0, P1 až PI-1, PI, PI+1. Teď jsem v tom bodě PI uprostřed. Mám k dispozici ty dva sousedy a chci dopočítat, jaká má být tečna v tom bodě PI. Tenhle složitý systém využívá 3 dalších číselných parametrů, které v podstatě znamenají tohle. Tension, T je hodnota, která, když je 0, tak je to taková ideální oblouk v tom místě toho řídícího bodu PI. To znamená, ani ne moc ostrá ta křivka tam je, není tam ani ne moc pozvolná, prostě je tak akorát, aby ten spline vypadal tak symetricky, aby prostě krásně těmi zadanými body procházel. Pak je tam continuity, u které se už teď úplně přesně nepamatuju, co to znamená. Taky to souvisí s nějakými těmi přechody v těch řídících bodech. A pak je tam bias, u kterého teda vím, co to znamená. Bias znamená, tam řeknu takový příklad ze sjezdového lyžování, když jede závodník nebo závodnice slalom, nebo víte, co spíš řeknu, super obří slalom. Když projíždí těmi jednotlivými brankami, tak víte, odkaď k té brance přijíždíte a už vidíte dopředu, kde pak bude následující brána. A vy si musíte zvolit ideální nástup do té zatáčky, v té brance, do které právě přijíždíte, aby jste ani nezatočili moc brzo a ani ne moc pozdě. Příliš brzo, když zatočíte, tak ztratíte rychlost, když příliš pozdě, tak jakoby přejedete tu zatáčku a pak se vracíte a taky ztratíte rychlost. A právě parametr bias určuje tu symetrii. Když B necháte rovno nulé, tak to bude akorát tak, jak se správně má v tom sjezdovém lyžování ta branka projíždět. Má se začít zatáčet před ní. Přesně, když projíždíte tou bránu, tak máte mít největší jakoby poloměr toho zatáčení a za ní už se má zase přestávat zatáčet. A když budete mít B rovno nule, tak přesně tohle dosáhnete. Ale vy si tomu Bčku můžete nastavit, aby se buď začalo pozdě, anebo přehnaně brzo. Jinými slovy,
abyste ten nový směr, kam budete potřebovat jet za tou bránou, dosáhli třeba už předtím, než tou bránou dojedete, a nebo dokonce, abyste zatáčet začali až teprve, když tou bránou projedete. Jo, to jsou takový dva extrémy. Úplně kašlu na to, co přijde dál, a jedu rovně do brány a pak teprve se dívám, kam mám zatočit. To je prostě pozdě zatočit. A nebo tak moc se snažím, abych už za tou bránou musel zatáčet, že dopředu si najedu a teď, chápete, jo, v té bránce už jedu tím správným směrem k té následující bráně. Jo, teď v řeči těch péček, ta moje aktuální brána je PI, ta předchozí byla PI minus 1, ta následující je PI plus 1. Jo, takže tohle všechno jde dosáhnout těma třema číslama. Já vám pak to prakticky ukážu na takové ukázce, zase interaktivní. Jenom abyste věděli, slavnější malinko, takový více známý v populárním světě počítačové grafiky, jsou Catmull-Rumův spline, který právě žádný parametr nemá. A pak je takový mezistupeň kardinál spline. Tak podívejte, co je Catmull-Rum spline? Catmull-Rum je takový systém, kde teční vektor v bodě PI se určí tak, že se veme spojnice předchozího řídícího uzlu a toho následujícího, jinými slovy v tom lyžování, předchozí brána, následující brána. Udělá se z toho vektor, odečtou se, a polovina toho vektoru je tečna té aktuální brány, v té s indexem I. To je Catmull-Rumův spline. V těch vzorečcích, které byly na předchozí stránce, to znamená, že A je rovno T, je rovno jedné polovině. A C a B jsou nula. Takže C a B jsou nula a T je jedna polovina. Když se tohle vyčíslí, samozřejmě převede na ten systém, že v matici G už teď nemůžeme mít vektory míchané s body, protože to jsme právě toho jsme se chtěli zbavit, aby ten uživatel nemusel s žádnými vektory pracovat. Jo? V té řídící matici s těmi geometrickými prvky už máme jenom body řídící té křivky, vidíte P, I minus 1, I, I plus 1 a I plus 2. A ten úsek té křivky, o které nám půjde, bude mezi PI a mezi PI plus 1. Proto tam vždycky musí být o jeden víc dozadu a o jeden víc dopředu tady. A tady jsou ty koeficienty tak šikovně zvolené, tak spočítané, že to odpovídá tomu, co je na té řádce nad tím. To znamená úplně symetricky, ideálně, dal by se říct, vzniká asi křivka s nějakou minimální energií, kdybychom to brali jakoby fyzikálně pomocí nějakého pružného toho splajnu. Je to absolutně symetrická situace, je tam minimální energie, myslím ta deformační energie fyzikální. No a pak je kardinál spline, který je vlastně malinkým rozšířením, ten tam má svůj nějaký koeficient. To je tehdy, kdy my taky použijeme ten teční vektor jako základem, že je PI plus 1 minus PI minus 1, jo, taky použijeme spojnici té předchozí brány a té následující, ale ten koeficient, který sem dáme, nebude přesně jedna polovina, ale bude to nějaké A. A A si můžete volit mezi 0 a 1, jo. Tím dosáhnete toho, že občas tam prostě jakoby v tom místě pomalu brzdí ten lyžař, když to takhle řeknu, anebo naopak se rozjede a to místo projíždí rychleji. Jo, to je vlastně výsledek tady toho Ačka. A teď mě vlastně napadlo, to byl zřejmě chybějící ten koeficient, který jsem nedokázal na tom předchozím obrázku identifikovat správně. Tohle bude jakási spojitost v rychlosti té animační křivky. Tohle bude spojitost, která souvisí s geometrií, jestli je to křivější anebo méně křivé, ostřejší v tom místě té brány, dal by se říct slalomu. A tady je to, jestli se ta rychlost zvětšuje, nebo jestli se naopak brzdí v té zatáčce. Jo? Takže cardinal spline, to je taky docela jednoduchý systém, ale v praxi se hlavně používá Catmull-Rumův spline. A nebo když chcete opravdu už ten obecný, tak si rovnou vemete ty KB spliny, které tam mají kromě Cčka, a mají tam ještě to tension a bias, který vám umožní ještě jemněji s tou křivkou pracovat. No a teď byste si mohli říci, jestli to T, C a B jsou nějaké globální koeficienty, tak je to, jak je to tady napsáno, to vypadá, že jsou, ale pak jsou takové systémy, že byste chtěli, aby se v průběhu té složitější animační křivky třeba v nějakém místě, kde by se ta tenze měla zvyšovat a ve zbytku té animační křivky by ta tenze byla normální. Normální znamená, že je rovná nule, ten parametr, že je rovný nule. To by se pak muselo trošičku složitějším způsobem tohleto interpolovat. Jo? Že by tam byly nějaké hodnoty ještě, že by T, C i B měly taky indexy I, a tak dále, a musel by se nějakým způsobem ještě vymyslet, jak se tyhle ty parametry budou na té křivce měnit. Tak jak já jsem to napsal zde na tom slajdu číslo 41, tak to je jako kdyby T, C a B byly globální parametry, které ovlivní celou tu křivku. Jo? Tak.
tohle vynecháme, akymovou interpolaci nebudeme dělat, despoň taky vynecháme. Tak budeme rovnou k další velice významné třídě křivek, které se jmenuje Bézierovy křivky. Právě vymyslel ten Pierre Bézier, který dělal u Renaultu už od roku, myslím, 33. minulého století a velice významnou měrou se zasloužil na definici křivek a ploch pro hlavně konstrukci nějakých hladkých tvarů. Vlastně Bézierovy křivky, já to budu teda vyslovat zřejmě takhle nesprávně Bézierovy, to mě omluvte, já vím, že se to správně francouzsky čte jinak. Takže Bézierovy křivky i plochy teda jsou založeny na takzvaných Bernsteinových polynomech. Bernsteinovy polynomy vypadají takhle. Je tam vždycky řád toho polynomu, to je to číslo, to je to n, co je tam nahoře. Jsou třeba kubické Bernsteinovy polynomy. Když jsou kubické, tak tady n mají rovno 3 a kubických Bernsteinových polynomů jsou 4. Vždycky i je mezi 0 a tím n včetně, jo? Takže i je 0, 1, 2, 3 pro ty kubické třeba. A tady je kombinační číslo n nad i a tady je vždycky ti a 1 minus t na n minus i. Jo? Takže vidíte, je to takový trošku symetrický systém. T je umocněno na i a 1 minus t, to je tak jakoby obrácen z druhé strany té křivky, je umocněno na n minus i. Jo? Takže je to celkem přirozený systém, který pak dokonce tvoří nějaký Pascalův trojúhelník a dají se tam mnohé věci krásně jakoby matematicky odvodit. Ale no, abyste věděli, tohle jsou blending křivky, tohle jsou křivky, kterými se míchá ten řídící polygon, to znamená řídící posloupnost 4 řídících bodů, třeba pro tu kubickou křivku. Jo, jsou tady 4 řídící body, P0, P1, P2 a P3, které tu křivku definují. A ty Bernsteinovy polynomy kubické mají tu vlastnost těch váhových funkcí, jejich součety v každém bodě roven 1, všechny Bernsteinovy polynomy vždycky mají nezápornou hodnotu, to si tady můžete snadno ověřit, když T je mezi 0 a 1, takže to nikdy nenabývá záporných hodnot a jsou ideální pro jistý typ míchání nebo pro směs těch řídících bodů, které tu křivku definují. Ta situace je malinko nesymetrická, protože ne všechny řídící body mají jakoby stejný význam. Ten první řídící bod P0 a ten poslední P3 mají mnohem významnější postavení tam, protože definují začátek křivky, ten P0, a konec křivky, ten P3. Ty další dva, P1 a P2, jenom v uvozovkách definují tečnu na začátku. Tečna je, myslím, 1/3 vektoru P1 minus P0 a tečna na konci je 1/3 vektoru P3 minus P2, něco takového. Tu třetinu za to úplně neručím, to si myslím tak nějak pamatuju trochu. Takže vidíte tady velice podobnou situaci u těch hermitových křivek, akorát tady ten tečný vektor není vyjádřený přímo jako tečný vektor, ale je za pomocí nějakého dalšího řídícího bodu P1. Jo, takže tohle by byl začátek, konec a místo těch dvou tečen tady máme dva další řídící body. Když se podíváte na tu matici M, tak opět, stejně jako většina těch matic, kterou jsme tam měli, tak je docela jednoduchá. Jo? Je tady spousta nul, je tady skoro ta horní trojúhelníková matice, jenom použitá v tom dolním trojúhelníku, jsou samé nuly a jsou tady celkem prostě krásná malá čísla. Jo? Proč jsou Bézierovy křivky významné? Pokud by nás zajímala jenom G spojitost, jenom ten tvar té křivky, tak jak je nakreslený na papíře nebo na obrazovce, tak by úplně stačilo, když dvě takové Bézierovy křivky na sebe napojujete, aby tenhle ten vektor P2, P3, což je ten konec definice té první křivky, aby ležel na stejné přímce jako vektor P4, P3, který je zase začátkem definice té následující křivky. Čili jinými slovy, aby platila tato rovnost, jo? Aby tenhle ten vektor byl lineární kombinací tohoto vektoru. Jenomže, když se budeme bavit o animacích, tak ty tečné vektory mají význam nejenom geometrický, že definují tečnu, ale i význam okamžité rychlosti pohybu toho tělesa po té dráze. Jo? Takže tady by to bylo co? Tady by to těleso hrozně rychle se tady pohybovalo strašně velkou rychlostí odpovídající tomuhle délce tohle vektoru. A pak tady najednou by navázalo sice v stejném směru, ale tady by muselo najednou zabrzdit třeba na 40% rychlost oproti tomu předchozím. No a to je špatně, při animacích my tohle nechceme. Takže my při animacích budeme mít požadavek, aby tam byla ne spojitost G1, ale spojitost C1. C1 znamená, aby ty tečné vektory i co do délky byly shodné. Jinými slovy, aby P3, P4 bylo to samé, co P2, P3.
A to už pak je ta rychlost toho pohybu po té křivce, se v tomhle místě ta limita zleva se rovná limitě takhle zprava a bude to krásně plynule přes ten bod takhle procházet. Když byste dělali nějaký složitější systém, tak já tady mám současně ukázku, jak napojit nějaký složitější systém, a současně je to ukázka, že Bezierova křivka nemusí být stupně 3 kubická, ale může být třeba kvadratická. Tady to jsou kvadratické Bezierovy křivky. Tohle je první úsek, definovaný body P0, P1 a P2, pak druhý úsek, P2, P3, P4, třetí úsek, P4, P5, P6 a poslední úsek, P6, P7, P8. A podívejte, kdybychom chtěli splnit tu podmínku hladké animace, aby se tady nemuselo brzdit nebo zrychlovat v těch bodech, tak musí platit, že P1, P2 je to samé co P2, P3 a pak taky P3, P4 je to samé co P4, P5 a tak dále. To ovšem znamená veliké omezení. Podívejte, představte si, že těmihle puntíky bude pohybovat nějaký umělec, nějaký animátor na obrazovce svého počítače v tom programu animačním. Tak se koukněte, hejbnete s P5, ale protože vidíte, že s tou P5 přes P4 je spojená, zpřažená P3, tak musíte hejbnout i s tou P3, aby ta byla zachována spojitost. Pozor, P3 je spojená s P1, tak se musí hebnout i s tímhle. A v podstatě to znamená, že ztratíme lokalitu toho editování. Jakýmkoliv bodem pohnete, se změní úplně celá tato složitá křivka. A teď si představte, že to je dráha nějakého objektu, která potom třeba v nějakém animovaném filmu bude znamenat záběr dlouhý třeba 25 vteřin. A vy tady budete chtít doladit nějaký let toho objektu na konci. A teď co čímkoliv hejbnete, by se vám změnilo všechno od začátku. No, prosím vás, to nechcete, to není praktické. Praktické je, aby tam byla zachována vlastnost lokálního editování. A k tomu stačí, aby se místo té kvadratické z předchozího obrázku použila kubická Bézierova křivka. Kubická Bézierova křivka, když se má na sebe takhle spojitě navázat, tak jenom tam je ta podmínka, aby ty řídící body kolem toho bodu spojení, ten bod spojení je P3, anebo P6, jo? To jsou dva body spojení tady. Jedna křivka, druhá, třetí, jo? Kolem bodu P3 je podmínka na P2, P3, P4, aby ležely nejenom na jedné přímce, ale aby tenhle vektor byl ten samý co tenhle. A pak tady máme podmínku, aby tyhle tři body ležely na jedné přímce a současně, aby ta délka těchto dvou úseček byla stejná. No podívejte, ale to je všechno. Takže když někdo hejbe P7, tak se musí pohnout P5, ale to je všechno. P4 už ne. Jo, takže tady ta křivka je ideální, prostě kubická Bézierova křivka je ideální pro interaktivní editování. Chceme zachovat tu lokální vlastnost, když s něčím pohneme, aby jsme nemuseli měnit celý ten průběh té křivky. Dá se říct, že tohle je ideální. Trochu tady vidíte korespondenci s těmi hermitovskými křivkami, protože tady vždycky tohle je ta tečna v tomhle bodě a tohle je ta tečna na začátku a tohle je ta tečna na konci. A v podstatě ani vás nemusí zajímat, jestli interně to programátor, když to programoval, jestli se na to díval, jako, že jsou to Bézierovy křivky, nebo jestli se na to díval jako na hermitovy křivky. Protože z vašeho pohledu uživatele se to bude chovat úplně stejně a bude to vlastně to samé, jo? To pak jenom byste museli jít třeba do zdrojáku a kouknout se, jak jsou nazvané nějaké identifikátory v té implementaci, jo, v tom Gitu třeba. Ale prostě navenek to ani nepoznáte. Jo? Takže tohle byl takový prostě celkem šikovný systém. A teď si tady ještě u Bézierových křivek ukážeme jeden strašně šikovný konstrukční algoritmus. Ten algoritmus se jmenuje de Castelau nebo de Borův, podle toho, jestli se nacházíte na západní anebo východní straně Atlantického oceánu, protože ty dva lidé vymysleli snad současně, jeden v Americe, jeden ve Francii, a teď se nemohli pak dohodnout, jak se tomu bude říkat. Je to prosím vás konstrukce bodu na Bézierově křivce. Představte si, tady na levém obrázku je příklad, jak se zkonstruuje prostřední bod Bézierovy křivky. Tím se myslí teda ten bod pro parametr rovný jedné polovině. Dělá se to tak, že se vezme tenhle ten řídící polygon, jak se tomu někdy říká, řídící lomenou čáru, P0, P1, P2, P3. Pak se vezme ten koeficient jedna polovina a aplikuje se na každou úsečku té řídící lomené čáry. Rozpůlí se, P0, P1 vznikne, P0, 1. Rozpůlí se P1, P2, tím vznikne P1, 1. A rozpůlí se P2, P3 a tím vznikne P2, 1. Dostaneme tři žluté body a rekurzivně to opakujeme dále.
Rozpůlíme P01 a P11, dostaneme P02. A rozpůlíme P11, P21, dostaneme P12. A vidíte, že teď už máme jenom jedinou úsečku, tak ještě jednou rozpůlíme a dostali jsme prostřední bod na té původní Bezierově křivce, která je kubická. Proč jsem tady ten příklad s tou jednou polovinou ukazoval? Podívejte, koukněte se na ty body, na ty mezivýsledky, na ty poloviny těch úseček, které jsme průběžně konstruovali. Nepřipomíná vám to něco? No, možná vám to něco připomnělo, když se kouknete na první polovinu té Bézierovy původní křivky a na tyhle ty čtyři body, podívejte, dá se to i dokázat, ale to tady dělat nebudem, to je zbytečné. Tyto čtyři body jsou řídícími body Bézierovy křivky, která přesně odpovídá první polovině té původní Bézierovy křivky. A tyto čtyři řídící body definují druhou polovinu Bézierovy křivky. Protože totiž tohle rozdělení nám nejenom našlo polovinu, ale současně definovalo, že i ta první část je také Bézierovou křivku a ta druhá část je také Bézierovou křivku. A na tomhle je zajímavé to, podobný postup se pak používá při nějakých takzvaných subdivision algoritmech, kde se dělí křivky na menší a menší části za účelem toho, aby se našla nějaká optimální, dostatečně přesná aproximace té původní křivky anebo té původní plochy. Že se to nemusí aplikovat na polovinu, vidíte potom v pravé části tohohle slajdu. Tady jsem jako ten koeficient, ten parametr T zvolil 3/4, jo? Takže tady se všechny ty úsečky dělí ve 3/4 a nakonec nám vyjde tenhle ten zelený bod, který odpovídá bodu B 3/4 té původní Bézierovy křivky. I tady platí, že ty mezi výsledky jsou nějakým způsobem spojeny s definicí tady v tomhle případě 3/4 té křivky a tady v tom případě té poslední čtvrtiny. Jo? Tohle všechno tady platí, ale nejpoužívanější je to pro ten případ, kdy jako ten parametr a ten koeficient dělení si zvolíme jednu polovinu. Další slide ukazuje, jak se tento princip dá použít pro konstrukci splajnů, které pracují s kvaterniony. Podívejte, velice výhodné je dělit takhle vždycky úsečku v nějakém poměru proto, že se tam vlastně používá takzvaná lineární interpolace mezi dvěma objekty. To je něco, co umí teda nejenom kvaterniony, co by třeba uměly i nějaké ne tak moc vhodné matematické objekty, ale pro jakékoliv objekty, pro které se dá definovat takovýhle lineární předpis, že se mezi dvěma objekty A a B dá za pomocí nějakého interpolačního parametru T, což je číslo mezi 0 a 1, dá definovat nějaká mezipoloha, která teda jinak v tom lineárním případě je to A krát 1 minus T plus B krát T. Dále je důležité, že my můžeme snadno tuhle operaci vlastně aplikovat a umíme to aplikovat na ty kvaterniony. Tam to byl ten slurp, jo? Tam prostě jsme nějakým způsobem z prvního kvaternionu, z toho počátečního a koncového a z nějakého reálného čísla dostali nějakou naši další mezipolohu, která odpovídala, řekněme, v čase v hodnotě tohoto parametru T. A když bychom chtěli udělat nějakou interpolaci ve smyslu nějaké křivky, tak bychom prostě tam měli řídící, teď už ne keyframe quaternions, to by byly jenom P0, by byl quaternion, kterým to musí procházet, a P3. P1 a P2 by byly jenom takové pomocné, ale vtip je v tom, že my si tady to dělení té úsečky vždycky toho kontrolního polygonu můžeme představit, že to je jakoby interpolace toho kvaternionu a můžeme za pomoci nějakých několika dalších kvaternionů definovat krásnou, hladkou interpolační křivku, když to takhle řekneme, která bude ovšem pracovat ne s nějakými polohami nějakých objektů v prostoru, ale s jejich orientacemi nebo s jejich rotacemi. Takže můžeme udělat spojitý, složitější průběh rotace, kde budeme mít několik úseků, třeba na úseku číslo 1 to bude pomalu rotovat doprava, pak na úseku 2 se to postupně zpomalí, zastaví a na úseku číslo 3 to zase podle nějaké jiné osy bude třeba rotovat doleva. Prostě něco takového můžeme snadno pomocí těch kvaternionů udělat. Na následujícím sladu je příklad, kdy se používá jenom kvadratických bezierových křivek pro podobnou interpolaci za pomoci několika dílčích lineárních interpolací jsme schopni nyní interpolovat na úseku P0 až P2 za pomoci jednoho pomocného řídícího bodu P1 pouze třemi
lineárními interpolacemi dostaneme tady bod na té křivce. Ve slidech je další úsek, který se věnuje kubickým splajnům, ale to je látka, kterou já vám tady nechci podrobně vykládat. Koho by to zajímalo, může si to přečíst. Já tady snad ukážu jenom nějaké praktické ukázky. Slavná modelovací křivka se jmenuje Kunzova křivka, což je uniformní kubický B-spline. Tady vidíte na obrázku, jak se pomocí řídících bodů P0 až P7 definuje několik úseků té spline křivky, ovšem jedná se o křivku aproximační, ne interpolační, čili ta křivka neprochází těmi řídícími body, ty řídící body ji jenom nějakým způsobem modifikují a ona se snaží se k těm řídícím bodům přibližovat. Čistě geometricky, kdybyste to chtěli nějak definovat, tak tady v každém tom trojúhelníku řídících bodů P0, P1, P2, ten bod na křivce, kterému odpovídá ten index 1, je v antitěžišti toho trojúhelníka, takže když si tady zkonstruujete těžnici, tak v jedné třetině ne od té přepony, ale od toho vrcholu bude bod, kterým ta křivka prochází. A já jsem na tomhle obrázku schválně nakreslil situaci, kde se ten, asi tak bod někde uprostřed řídící s indexem 3, jsem umístil postupně do třech poloh. 3.1, 3.2 a 3.3 jsou postupné body, jak se přemysťoval ten řídící bod. Té poloze 3.1 odpovídá černá varianta spline křivky. Poloze P3.2 odpovídá ta modrá varianta a poloze P3.3 odpovídá zelená varianta. Všimněte si, že tím, že posuneme jeden řídící bod, tak to ovlivní celkem 4 úseky spline křivky. K tomuhle bodu je nejblíž vlastně tenhle bod na křivce. A jeden úsek dozadu, druhý úsek dozadu je tím ovlivněný. Potom jeden úsek dopředu, druhý úsek dopředu a třetí úsek, vidíte schválně, jsem tady na konci ještě přidal jeden úsek navíc. Tenhle úsek už není posunováním toho řídícího bodu s indexem 3 ovlivněn. No, takže dva úseky dozadu a dva úseky dopředu se tím ovlivní. Kunzovy B-spliny mají tu výhodu, že mají automaticky nejvyšší spojitost, jsou to takové hodně hladké spliny, mají, když jsou ty křivky kubické, tak mají spojitou druhou derivaci, mají i velice jednoduchou definici, tady vidíte tu M-matici, G-matice, která obsahuje ty geometrické členy, které definují křivku, tak to je normálně posloupnost těch řídících bodů. Oproti třeba bezierovým křivkám, ty B-spliny mají tu vlastnost, že když máte dva sousední úseky, tak ty sdílí nějakou množinu těch řídících bodů. Například ten první úsek je definován posloupností P0, P1, P2 a P3. Jo? Tady ten první úsek odsaď sem je definován těmito čtyřmi řídícími body. Druhý úsek odsaď sem je definován, o jednotu posuneme, P1, P2, P3, P4. Jo? A takhle to jde dál. Vždycky tři řídící body zůstanou a jeden nový se přidá na konci a jeden starý se už smaže nebo nepoužije tam na začátku. Jo, takže takovýmhle způsobem se překrývají řídící polygony pro navazující B-spliny. Úplně na posledním slajdu ještě ukázka, ještě nějaké alternativní další možnosti, jak by se daly slurp interpolace kvaternionové použít k nějakým spline interpolacím. Máme tady počáteční kvaternion P, koncový kvaternion Q a pak máme jakési kvaterniony A a B, které tam jsou dodefinovány tak, aby ten celý systém potom, když se to napojí na sebe, jo, představte si, tohle je jenom jeden úsek, který teď modeluji, ale pak by na něj navazoval nějaký další a je to něco jako u těch bezierových křivek, prostě tohle jsou jakési řídící body pomocné, které jsou uvnitř jakoby těch úseků křivky, které přímo nedefinují, kudy má ten kvaternion procházet, ta animační křivka, ale definují, dalo by se říct, tečnu prostě v tom kraji. Takže tady je takový alternativní způsob. A a B jsou ty pomocné body, P a Q ty jsou skutečné body, kterými ta interpolace musí procházet. A když bychom pak na to navázali, tak ta jakoby úsečka v tom prostoru těch kvaternionů B, Q by musela takhle navazovat nějakým Q A2 třeba, jo? Nebo jak bychom to označili. Vzoreček je zde, asi tak uprostřed slajdu. Tato kvadratická
interpolace kvaternionů definovaná P, A, B, Q, to je ten řídící složkový vektor těch kvaternionů, a parametr T, tak se to postupně složí ze tří slerpů. Jo, jeden slerp se použije mezi Ačkem a Bčkem, jeden slerp mezi Pčkem a Qčkem, to jsou, vzniknou tyhle dva modré čtverečky, a poslední slerp se použije mezi A a B, i mezi P a Q se použije Tčko, ale v tom posledním se použije 2t krát 1 minus t, jo? A tenhle nápis na tom obrázku je teda správně, protože on říká, že skvat z p, a, b, q a t je tento zelený čtvereček. Takže výsledkem poslední interpolace mezi těmito dvěma modrými čtverečky je tento zelený čtvereček a to bude ta poloha toho kvaternionu pro, řekněme, tu animaci. Takže tohle je taková alternativa, jak to použít, kdybyste nechtěli použít ten systém s těmi bezjerovými křivkami. Ono je to vlastně něco velice podobného, akorát tohle možná má nějaké výhody, že se to možná jednodušeji počítá, nebo já ani sám nevím. K animačním křivkám, když se vrátíme ke křivkám, které definují nějakou polohu objektu, jak se v prostoru pohybuje, já tady mám ještě praktickou ukázku, takže si zase pustíme tady nějaký program a já vám na tom něco předvedu. Já jsem si na vedlejší obrazovce už pustil ukázkovou aplikaci. Je to jakási jednoduchá animace, kde se v 3D prostoru pohybuje krychle po dráze, která je definovaná nějakou animační křivkou. Pokud budete se na to chvíli dívat, tak ta krychle samotná se ještě taky kolem toho svého těžiště otáčí. To teď ale nebudeme řešit. Budeme se zabývat a budeme si tady ukazovat jenom pohyb těžiště té krychle. Jsou tady řídící body, které budou jednotlivé úseky křivek definovat. To jsou ty takové oranžové, nepříliš zřetelné velké čtverečky. To jsou řídící body té animační křivky. Je tu celkem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 úseků animačních křivek a přímo na té dráze jsou zvýrazněny jednak žlutými tečkami, ale potom v těch uzlech, tam, kde jedna animační křivka přechází do druhé, tak tam jsou trošičku větší bílé čtverečky. Jo? Takže vidíte, že třeba tady je přechod mezi jedním úsekem, který takhle tady tak rychle vystoupá. Tady je přechod do druhé animační křivky, tady zase tak rychle klesá, pak jde dolů, nahoru, přechod. Takže to je to, jak jsem říkal, že jich je tam 7. Jo? Vidíte, nahoře jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý úsek. Tak, teď mám zapnutou bezplan křivku. To je ta poslední, kterou jsme teď měli na slajdech. Všimněte si, je to aproximační křivka a dráha té krychle neprochází řídícími body. Řídící body jsou tohleto, jsou ty oranžové čtverečky. Těmi to neprochází. Ale je to krásná hladká křivka. Jedině snad pro účely té praktické animace se tolik nehodí, protože kdybyste potřebovali, aby ten objekt přímo po cestě prošel nějakým místem, tak toho by se s bezplan animační křivkou dosahovalo jen docela těžko. A teď budu přepínat postupně některé ty křivky, které už jsou interpolační. Ta nejslavnější Kathmull-Romová je teď tady zapnutá. Všimněte si, dráha pohybu krychle se změnila. Krychle už teď prochází těmi oranžovými body. Chvilku sledujte i rychlost, jakou se ta krychle pohybuje. No, jako je to všechno krásně spojité, i v těch navazujících bodech je ten pohyb spojitý, ale přece jenom jsou ty úseky jednotlivé různě dlouhé. To znamená, v tom čase je tam stejný časový interval pro prolétnutí každého z těch 7 úseků, takže pochopitelně ty nejdelší úseky, což jsou asi zřejmě tyhle 3 tady zleva nahoře a potom, pardon, zprava nahoru, nahoře doleva a potom dolů. Ty jsou nejrychlejší, ty se proběhnou nejrychleji. Nejkratší naopak jsou tyhle dva dole, takže vidíte, že se tam ten objekt zpomalí. To zpomalení je spojité, ale kdybyste chtěli mít animaci, kde se bude zachovávat konstantní absolutní velikost rychlosti, tak byste se museli ještě dále postarat o jakousi parametrizaci. Tomu se říká parametrizace křivky. To jsme tady o tom vůbec nemluvili. To může být docela složité. Jinak Kathmull-Romová křivka je taková symetrická. Je to vlastně
jakási zlatá střední cesta mezi těmi všemi složitějšími hermitovskými křivkami. Jako další bude kardinál spline. To bude malinké zobecnění té Gatmullromovy křivky s tím, že si tam zvolíme menší rychlost v tom vrcholu. Vidíte, co se změnilo s tou křivkou? Ona je teď špičatější v těch vrcholech. A taky ta krychle v těch vrcholech trošku zpomaluje, ještě víc zpomaluje než předtím. Jo, obzvlášť si to můžete všimnout tady. Ona při tom zatáčení jakoby víc zpomaluje. Ten kardinální spline je, myslím, s koeficientem 0,3. Kdyby tam bylo přesně 0,5, tak by se jednalo o Gatmullrom křivku. Já jsem si tam schválně dal hodnotu trochu menší, aby tam bylo vidět jakoby to zpomalení. A aby tam byl jakoby... V podstatě by se dal říct, jsou tam ostřejší zatáčky o trošku. Jo? Tak a teď vemu úplně tu nejobecnější. Dokonce tam má minus 0,1, 0, 0,3, tak jsem schválně zvolil nesymetrickou variantu, tohle je Kochánek Bartels, s tím, že tam jsou všechny ty parametry zvoleny, takže to není symetrické. A hned se můžete podívat nahoru, že to není symetrické. Jo, tenhle oblouk nahoře už není souměrný v levopravém směru, už je prostě nesymetrický. Když jsem tady říkal analogii se sjezdovým lyžováním, tak teď je to nastaveno tak, že jakoby tak rychle vlétá do toho řídícího bodu větší rychlostí a začne zatáčet až později. Obzvlášť si toho můžete všimnout tady. Jo? Proletí tím řídícím bodem a jakoby ta zatáčka se koná až tady jako kousíček za tím řídícím bodem. Toho bylo dosaženo právě modifikací toho parametru bias, toho Bčka v těch vzorečkách. Jo, takže jenom ještě jednou. Bez spline, krásně hladká křivka, ovšem neprochází těmi řídícími body. Gatmullrom, symetrická křivka, tak akorát zatáčející v těch přechodových bodech. Kardinální spline s koeficientem 0,3, která má ostřejší zatáčky. A nakonec Kochánek Bartels, která je dokonce udělaná nesymetricky, že to do té zatáčky výjíždí větší rychlostí a zatáčí se až za tím bodem toho zvratu. No, takže jenom abyste věděli, tohle jsou skutečně praktické prostě implementace těch křivek, které jsou tady udělány ve 3D. Vy jste to moc nevěděli, já si teď dovolím ještě takhle s tou celou situací trošičku popojet, trošku prostě to naklonit. Abyste viděli, že ve skutečnosti ta situace je trojrozměrná. Ještě zkusím snížit kameru, jestli se mi to... Jo, podařilo se mi to. No, tak abyste viděli, že ty body takhle jsou nad tou podložkou v nějakých výškách. Ty výšky už si teď jako nepamatuju, jak to přesně je. Jo, takže teď jsme dojeli někam, kde je celá ta animace vidět, ale vidíme ji takhle na plocho. A teď, kdybych přepínal ty jednotlivé animační křivky, tak to neuvidíme moc dobře, ale jenom abyste viděli, že se tam skutečně jedná o trojrozměrnou animaci, že se ty body nachází někde nad tou barevnou plochou, nad tou barevnou rovinou. Takže tohle je zřejmě poslední ukázka, kterou jsem vám tady chtěl na dnešní přednášce předvést. Ještě si všimneme na posledním slajdu nějakých odkazů. Ono o těch animačních křivkách najdete spoustu informací, třeba v nějakých učebnicích počítačové geometrie. Zřejmě dobrá výchozí literatura bude ta, kterou doporučuje docent Zbyněk Šír na své přednášce o počítačové geometrii, kterou má pro náš obor bakalářský počítačová grafika. Takže se když tak koukněte k němu na jeho přednášky, na nějakou doporučenou literaturu. Ten můj velice oblíbený server Geometric Tools od Davea Eberleho, máte jeho odkaz tady. Tam najdete mimo jiné třeba velice podrobně rozebranou situaci s těmi reprezentacemi orientací, čili s těmi kvaterniony versus Eulerovy úhly versus transformační matice. Takže kdo by chtěl, vlezte si tady do tohoto webového prostoru a já vám to vlastně můžu ukázat. Tady jsem si v záložce webového prohlížeče otevřel ten server geometrictools.com a nesmí vás jenom splést tady
Ta správná sekce toho serveru se jmenuje documentation, takže musíte vlézt do toho documentation. A tady je spousta PDF, které pojednávají o jednotlivých tématech, která jsou relevantní pro počítačovou grafiku. Takže například Kochánek, Bartels, Kubik Spline, tady najdete asi 7stránkové PDF, kde jsou nejenom vzorečky, ale občas i nějaké hezké obrázky, které to ilustrují, a můžete si tam, když tak, najít trochu podrobnější informace než to, co já jsem vám říkal v tomhletom slideshow. Jo, takže ještě jednou, Geometric Tools, tak třeba ta zmiňovaná stránka, která se zabývá rotacemi, já teď nebudu přesně hledat tu, kterou jsem vám tam citoval, ale Rotational Issues, ale mám tady Rotation Representations, takže tady najdete úhly, kvaterniony a interpolace, máte to všechno shrnuto v celkem krátkém PDF, které nějakým způsobem prostě popisuje to, co já jsem měl na těch slidech. Pan Eberly, myslím, se docela dost zabývá nějakými eraty, takže si skoro můžete být jistý, že v těch jeho PDFkách nejsou chyby, protože on to velice pečlivě opravuje, když ho někdo na nějakou chybu případnou upozorní, tak prostě na tom webu jsou vystavený opravený verze, jo, které jsou správně. Takže to je asi poslední informace, kterou jsem vám chtěl říct, a čeká nás přednáška z OpenGL a potom budou následovat už přednášky z několika málo algoritmy na viditelnost, pak nějaké základy stínování a pak základy paprskového zobrazování, to znamená raycasting, a jenom takový přehled ray tracingu. Už toho nezbývá mnoho a tohle byla vlastně poslední taková velká přednáška, ve které byla nějaká matematická teorie. Čili děkuji za pozornost, díky, že jste vydrželi takhle dlouho, a zase naslyšenou u další přednášky z 3D počítačové grafiky.